Jo. Tak to asi zahájíme. Já vás všechny vítám na dnešní Fedora 33 release party. Doufám, že mě slyšíte a vidíte. Když tak mě to někdo potvrďte do chatu. A jo, super. A, takže tentokrát opět virtuálně kvůli té situaci. Nicméně ta výhoda toho je, že se může zapojit kdokoliv z pohodlí svého domova. A já to tady budu mít dneska takový trošku náročnější s dětma. A výhoda je to, že každý může být ze svého domova, a nevýhoda je ta, že si každý musí zajistit občerstvení sám. Nicméně, počkejte. Tak. Já jsem si obstaral pivo Mlejavia, doufám, že máte taky něco takového. A release party jako tradičně vždycky bude formou přednášek o tom, co je nového ve Fedoře 33, nicméně chceme, aby to bylo trošku méně formální, než třeba ten zbytek open outu. Takže kdykoliv se ptejte, ideálně asi během té přednášky do toho chatu, budeme rádi, když klidně ta přednáška bude klidně tak jako přepínat do nějaké diskuze. Pokud vás to třeba bude zajímat, máte nějaké dodatečné otázky, tak klidně i během té prezentace, minimálně během té mojí. Jinak ten program bude takový, že první budu mít já přednášku o tom, co je nového ve Fedora 33 Workstation. Pak bude na řadě Vojta Trefný s novým file systémem, který Fedora 33 Workstation používá, to je BotTorFoso. A pak bude mít přednášku Ondra Michal o Toolboxu, jestli jste tento nástroj nikdy nepoužívali, uživatelé, kteří používají Silverblue, tak ho možná znají, nicméně dá se používat i na tradiční Fedoře. Ondra vám ukáže, co se s tím dá všechno dělat, a jaký to má výhody a podobně. A úplně poslední přednáška, a bude trošku výjimečná v tom, že bude v angličtině, protože tu máme Felipe Hovorčese, který je vývojář Gnome Boxes, a ten vám zase řekne něco o tom, co umí boxy z nového, v čem jsou zajímavé. Dřív měli ty boxy s nějakou takovou, bych řekl, image velmi jednoduchého virtualizačního nástroje, nicméně začínají dostávat docela zajímavé funkce, takže můžou být zajímavé i pro pokročilejší uživatele. Já nevím, asi možná budu rovnou pokračovat s tou mojí přednáškou, a pokud máte nějaký dotazy ještě k samotné release party, tak napište. Já teda žádné slajdy nemám, takže nebude ani nic ke stažení, já to vždycky dělám formou dema, takže si nazdílím obrazovku, moment. Celou obrazovku. Jo, teď vidím, že takže moji obrazovku vidíte, a jestli se můžu zeptat. Jo, super, tak já přepnu jako obrazovku, ať tam nemáte těch milion oken. Jo, takže Fedora 33 vždycky nejvíc novinek pozbírá z toho samotné, co se týče teda minimálně edice Workstation.
pokud nejste, ne, pokud Fedaru tak moc neznáte, tak Fedora Workstation je ta oficiální edice toho desktopové použití, pak máme ještě server, což jak název napovídá, je pro serverové použití. Nově oficiální edice je IoT, což je systém na takový ty různé chytré věci. A pak máme ještě Fedora Core OS, což je takové spíš pro to cloudové nasazení. Kromě Workstation, možná jste slyšeli, když jsem to už zmiňoval, máme ještě Fedora Silverblue, což je víceméně obsahem Workstation, nicméně je to na bázi neměnného systému, takže ten systém se aktualizuje jako celek v podobě imidžů, aplikace běží a aktualizují se nezávisle na tom systému. O tom možná na konci zmíním taky něco. Takže Fedora 33 Workstation obsahuje GNOME 3.38, které vyšlo někdy v září. To samotné prostředí, které se jmenuje GNOME Shell, to tady prostě můžete vidět, má pár zajímavých zlepšení. Tady si můžete všimnout vlastně v tom gridu těch nainstalovaných aplikací. Dřív tady byly časté a všechny aplikace. A designéři se rozhodli tady toto prostě ty časté aplikace zrušit, nechali tam jenom tady ty nainstalované, tedy všechny. Ale abyste si v tom mohli dělat nějaký jako svůj pořádek, tak vám umožnili teď místo, aby to bylo prostě natvrdo seřezené podle abecedy, tak teď můžete měnit pořadí těch aplikací, přetahovat si, jak potřebujete, takže pokud máte nějaký nejčastější, neoblíbenější aplikace, které nemáte zrovna tady v tom deši, můžete si je přetáhnout tady. Pak i to je vlastně už z minula. Můžete si tady zase přetahováním vytvářet i ty složky, jak znáte třeba z Androidu. V této verzi by ta zpráva těch složek měla být zase něco pokročilejší. V tom samotném GNOME Shellu byl přepracovaný i tady ten panel s kalendářem. Dřív to bylo tak, že tady jste měli notifikace a pod tím byly ještě ty jednotlivé události v kalendáři. Teď se ti designéři to rozhodli, jak kdyby rozdělit do dvou částí, takže tady máte ty notifikace, pokud bych tady nějaké teď měl. A tady na pravé straně máte kalendář a máte tady ty události. A tady mám prostě zrovna dneska tu jednu Fedora 33 release party. A co mi přijde jako trošku krok zpátky je ten, že dřív to fungovalo tak, že když jste tady přepínali dny v tom kalendáři, tak se vám tady zobrazovaly ty události za ten konkrétní den. Teď když to... teď to dokonce... Nevím proč... Teď to funguje, tak to je super, že z nějakého neznámého důvodu se mi to vždycky otvíralo v nějaké aplikaci, která má na starosti kalendář, místo aby se to přepnulo jenom tady. Takže tady žádná agrese není, to je super. A pak ještě k tomu GNOME Shellu samotnému. Ta nabídka uživatele má nově explicitně restart. Tady ta nabídka toho uživatele se změnila minule. A nicméně zůstalo tam jenom tlačítko vypnout. A byla docela silná zpětná vazba od uživatelů, že prostě nemohli přijít na to, jak ten počítač restartovat, protože ono, člověk musel kliknout na vypnout potom a potom vybrat v tom dialogovém okně restartovat. Hodně uživatelů na to nepřišlo. Takže teď je to tady explicitně. Je to trošku možná škoda, že to vypnout není úplně dole, jak to bylo předtím, trošku ta svalová, prostě ta muscle memory mě nutila vždycky sjet úplně dolů a člověk si musí zvykat, že to tlačítko vypnout není úplně poslední. Pak
Já se podívám, jestli nemám nějaký... Žádný dotazy nejsou zatím. Nějak co se týče ještě toho Mateu, což je ten kompozitor pod Gnomšelem, tak opět došlo ke zlepšení výkonu. A to už je takové téma posledních x vydání, že ten že pracuje se na těch optimalizacích, ten Gnomšel jako celkově to Gnom se výrazně zrychlilo. A v tomto vydání se hodně zlepšila optimalizace high DPI škálování. Tam to samotné daje taky nějaké zdroje, protože to škálování vlastně funguje tak, že pokud máte třeba to škálování na 150%, tak ono to nativně naškáluje na 200% a pak se zmenšují ty bitmapy na 150%. A kdyby se počkálovávají ty samotné bitmapy potom, což má samozřejmě nějaký jako dopad na výkon, takže to ne úplně malý předtím, tak to bylo teď výrazně zlepšené, takže pokud používáte high DPI, to neceločíselné, tak ten výkon toho GNOME by mělo být mnohem lepší. Já osobně jsem si všiml, že mnohem rychlejší je třeba vyhledávání. No, třeba tady tento počítač nemá úplně rychlý disk a tady se to v předchozí verzi Fedory jako vždycky škobertlo na začátku, člověk třeba sekundu musel čekat, než mu to něco vypsalo. Teď prostě ty výsledky jsou okamžitě, takže i toto se zlepšilo. Nicméně to asi dost souvisí s tím přechodem na nový tech, jak tady ještě zmíním dál. Nicméně je fakt jako cítit, že to Gnome je zase o něco rychlejší, responsivnější. A potom další funkce je, že na Waylandu funguje obcházení kompozitorů, pokud používáte aplikaci, která běží na fullscreen, což je typický u her. No, tam prostě není žádný kompoziting potřeba, protože ta jedna aplikace si vykresluje prostě celé okno, takže tam není potřeba nic skládat. A když to procházelo přes ten kompozitor, tak tam bylo prostě sice nějaké malé, ale přece jenom snížení výkonu. Takže na Wylandu už to obcházení funguje taky, takže nevím, jestli ten rozdíl u těch her poznáte nějaký citelný, ale může tam být. Pak ještě v Mateu na Wylandu, a v tomto případě pouze na Wylandu, na X-kách to nefunguje a asi ani nikdy nebude, je, že si můžete nastavit různé frekvence na různých monitorech. A doteďka to vlastně bylo tak, že všechny monitory se nastavily podle toho nejvyššího společného, nejvyšší společné frekvence, takže podle toho nejpomalejšího monitoru. Teď, když máte nějaký rychlý monitor s vysokou frekvencí, třeba ten hlavní, ale k tomu máte připojený nějaký sekundární na nějaký monitoring, tak už vám to prostě taky na tom rychlém prostě budete mít tu maximální možnou frekvenci, což je pěkné. Potom, co se týče nahrávání té obrazovky, což je vlastně ta zbudovaná funkce přímo v GNOME, tak nově používá Pipewire, což je ten video a do budoucna i zvukový server, který vlastně, dá se říct, tak přeposílá video streamy v tom systému, třeba konkrétně tady z toho kompozitoru aplikacím. Tak nově je tam součástí toho řešení, plus se tam ve větší míře používají nějaké kernel API, ale výsledku to nahrávání má mnohem nižší spotřebu CPU, takže nezatěžuje tak ten počítač. Takže to mám tady toto, podívám se, jestli tam nějaké dotazy zatím nejsou. Takže další novinkou je Welcome Tour, což by měla být nějaká série obrazovek, která se vám pustí hned, když si pustíte systém. Já tady nemám nově nainstalovaný systém, takže to nemůžu úplně ukázat demo na mém počítači, nicméně můžu to ukázat tady.
Takže nějak tak vás provede ten systém. Na těch obrazovkách vám to vysvětlí, jak funguje to samotné GNOME, to ovládání, protože to GNOME většinou ti uživatelé si na to rychle zvyknou, že je intuitivní. Nicméně, když se pustí, tak máte prázdnou obrazovku a nahoře prostě tenký panel a ti lidi jsou většinou v ten první moment ztracení. Tady těch pár obrazovek by jim mělo dát prostě pár takových těch hintů, jak se v tom prostředí zorientovat. Co tam máme dál? Jo, dost se to změnilo v nastaveních. Konkrétně třeba v nastavení uživatelů, což má tady. Co bohužel nemůžu ukázat ve Fedoře 33, to ještě tak úplně nefunguje. A je nově v GNOME rodičovská kontrola, takže vy si můžete potom u těch uživatelských účtů, které nejsou privilegované, tak si do budoucna počítám, že třeba ve Fedoře 34 už by to mohlo být. Můžete si třeba omezit, jaký stránky se tam můžou načítat, jaké aplikace ten účet může spouštět a podobně, prostě pokud byste třeba dětem chtěli omezit nějaký přístup k něčemu. Ve Fedoře tak ta knihovna libmalcontent se to jmenuje, už je zabalená. Nicméně ty komponenty, které jsou vlastně potřeba pro to zprovoznění tady této služby, tak ještě nejsou proti této knihovně zkompilované, takže ve Fedoře se vám ta česká kontrola nezobrazí. Je to rozhodnutí našich designérů, kteří došli k tomu závěru, že to ještě není úplně 100% připravené. Další věc, kterou tady bohužel nemůžu ukázat demo, tak je, když si u těch uživatelů nastavujete nějaké to přihlášení, tak pokud byste měli notebook, který má čtečku otisku prstů, tak je tam nový dialog, kde si můžete těch prstů nastavit víc a podobně. Je to teď se na té podpoře těch otisků prstů docela intenzivně pracuje. A konkrétně to všechno je v knihovně FPrint, která existuje už asi 10 nebo 12 let, ale za roky se nějak nevyvíjela, protože de facto neexistoval hardware, který by podporoval Linux, takže vždycky ty čtečky, prostě byla nějaká ta první generace čteček, takových těch primitivních před těma 10 lety, která měla ovladače pro Linux, ale pak ty další generace už neměly. Až teď prostě Lenovo tím, jak začalo nasazovat Fedoru, tak se do toho trošku obulo a vlastně od Synaptixu si vykopalo ovladače pro Linux, takže ty nejnovější generace čteček od Synaptixu už s Linuxem fungují a to zase vyvolalo tu poptávku, že aby ta integrace do toho desktopu byla co nejlepší, takže teď ten dialog pro to nastavení těch otisků prstů je mnohem lepší, než byl předtím. Další věc je, kterou já zase nemůžu tady ukázat, ale mám screenshot, tím, že nemám na desktopu Wi-Fi. A teď, když si z počítače vytvoříte z notebooku třeba Wi-Fi hotspot, tak se vám tam vykreslí takový QR kód, který můžete si v mobilu naskenovat a de facto nemusíte přenášet žádné nastavení, nic vyplňovat. Prostě když se chcete připojit k Wi-Fi, tak třeba na Androidu vám to, asi na iOS, taky vám to umožní naskenovat ten QR kód a automaticky se to prostě připojí. Takže to je taková pěkná věc na zjednodušení toho připojování k hotspotu. A pak ještě taková jedna drobnost, kterou opět tady nemůžu ukázat, protože nemám baterku ve stolním počítači, ale uživatelé si hodně žádali, aby šlo
U baterky, tady vlastně pokud budete mít nahoře v těch indikátorech stav baterky, tak aby tam šlo zapnout, kolik zbývá procent. Tak to tady, pokud by ten počítač měl baterku, tak tady byste měli tlačit na volbu, která to zapíná a tady by se vám zobrazovaly procenta. Takže to je taková jako drobnost, kterou už někteří ocení. Existovaly na to rozšíření do GNOME Shellu, takže to je jeden z těch případ toho, kdy jako hodně populární rozšíření si potom najde cestu přímo do toho samotného Jinak v tomto vydání se ty indikátory taky zlepšili. Měnily se tam trošku ikonky. Pokud třeba člověk má zapnuté nahrávání, tak vám tam přijdou takové červené indikátory. Takové pokud je něco nestandardního, tak právě tady mají potom ty indikátory trošku jinou barvu, třeba červenou. Takže jsou takový detaily, které se tam postupně zlepšují. No já jsem naťuknul ten tracker a nevím, jestli víte, o co se jedná. Je to víceméně indexer a vyhledávací backend. Využívá ho celá řada aplikací v GNOME. Pokud ty aplikace třeba chtějí mít informace o tom, jaké máte v Home adresáři zvukové soubory, jaké tam máte fotky a tak dále, tak místo, aby si sami skenovali ten obsah toho Homeu, tak můžou využít ten tracker, který to prostě průběžně indexuje a vytváří ty metadata o těch souborech. Nicméně tím, jak se přesouvá Dívám se na nějaký. Tím, jak se přesouvají ty aplikace do těch sandboxů, třeba konkrétně do toho Flatpaku, tak je taky poptávka po tom, aby tady tyto věci fungovaly pokud možno izolovaně. Takže tracker je teď nově kompletně přepsaný do verze 3 a přechází z centralizovaného na distribuovaný databázový model, takže víceméně aplikace, pokud potřebuje mít něco zindexované, tak se to může udělat přes ten tracker a uložit si tu databázi přímo u sebe. Není potřeba, aby přistupovala už v nějaké monolitické velké databázi, která je centralizovaná. Pak samozřejmě můžete mít mnohem větší kontrolu nad tím, k čemu ta aplikace má přístup a k čemu nemá. Protože když to bylo centralizované, tak aplikace, u které jste chtěli, že to byl třeba hudební přehrávač, aby měla přístup jenom prostě do složky hudba, tak měla přístup i prostě třeba do fotek, dokumentů a tak dále, kdy to prostě nebylo potřeba. Teď prostě s tím novým trackerem si může, je to mnohem víc granulární, kdy si můžete prostě fakt ty práva, kam ta aplikace může vidět, jaký typy souborů a tak dále. A je to mnohem lepší z toho pohledu toho izolace nebo sandboxování. Nicméně i se, myslím, měl zlepšit ten celkový výkon. A v tom vydání samotné se dost intenzivně pracovalo na tom, aby pokud možno všechny ty aplikace, které ten také používají, přišly na novou verzi, protože oni na ty verze nejsou navzájem kompatibilní. Pokud by některé zůstaly u starého a některé přišly na nové, tak to znamená, že ty indexy musí de facto na pozadí běžet dva, jak ten tak, jak dva, tak tři. Já myslím, že z toho, z těch přímo aplikacích v GNOME se to povedlo nakonec přemigrovat úplně u všech, včetně a Nautilu, kde to bylo asi nejnáročnější, ale Nautilus jako správce souborů taky nepřistupuje přímo k těm souborům, ale na hromadu věcí používá prostě přímo ten tracker. Ale tam to bylo komplikované i tím, že se museli třeba řešit i migrace, pokud někteří uživatelé používají takové to hvězdičkování souborů, jakože mají oblíbené soubory a podle toho si to nějak organizují, tak se tam muselo vlastně, na to se zase používá prostě tracker, kde se to ukládá do těch metadat.
museli se vytvářet nějaký migrační skripty. Bylo tam dost testování, aby to dobře fungovalo. Ten Nautilus byl asi nejnáročnější aplikace tady z tohoto pohledu, ale myslím, že se to povedlo. Co tu mám dál? Jo, můžu zmínit aplikaci Fotky, což je mimochodem Fotky taky používají tracker na to, aby vám vylistovali, jaké fotky máte v homeu. Teď v těch fotkách přibyl nový filtr, který by měl být vytvořený reverzním inženýrstvím nějakého instagramového filtru. Pracoval na tom student, myslím, že z Masarykovy univerzity a v rámci diplomové práce. A můžu ukázat, to jsem já s Frantou Zatloukalem na nějakém ročníku Linux Days. Tak tady můžete vlastně aplikovat ty filtry, tak to jsou takové ty prostě cult filtry nejrůznější a přibyl tady vlastně ten, který se jmenuje Trenčín, takže Slovensko se tu dostalo do názvu filtru v Gnome Photos a je to, počítám, že ten název je asi podle toho, odkud ten student pochází, to nevím. Nicméně měl by to být nějaký filtr, který je hodně podobný tomu, na co narazíte na tom Instagramu, pokud byste chtěli mít si takto ve fotkách upravovat ten vzhled. Dál můžu ještě třeba zmínit za Evolution, což je e-mailový klient, který ale umí kalendáře, je to spíš taková obdoba toho Outlooku, takže umí kalendáře, kontakty a úkoly a tak dále, všechno v jednom. Tak nově existuje plugin pro Etsync, což je služba, která vám umožňuje end-to-end šifrovanou synchronizaci tady těch kalendářů, kontaktů a tak dále. Takže pokud třeba nechcete mít kontakty uložené u Google a podobně, v nějakém cloudu, tak můžete použít ten Etsync, má klienty třeba na Androidu a tak dále, takže to můžete synchronizovat mezi těma zařízeníma. A nově, tak zase to vzniklo, myslím, dám si Google Summer of Code, na tom pracoval student, který tvořil plugin pro Evolution. Nicméně ten ještě ve Fedoře není, musíte zamířit na Copper, co jsou ty dodatečné repozitáře pro Fedoru a tam... Tam si přidat jeden z těch vyhledávání o tom, jo, tady ten Etsync RS. A tady máte dokonce i pro další distribuce, takže dokonce OpenSUSE se dívám, Mager a tak dále. Takže teda, pokud byste chtěli používat Etsync v Evolutionu, tak ten plugin je zatím jenom tady. No a potom další ty velké změny, asi možná ta úplně největší je, že vlastně Fedora, ta desktopová edice přešla na Butterfly s kompletně nový file systém, ale o tom já nebudu moc mluvit, protože to má přednášku Vojta z Red Storage týmu, který o tom ví mnohem víc. Docela zajímavé změny, jak jsem zmiňoval, jsou v tom Boxis, to bude mít zase Felipe tu přednášku. Ještě bych možná mohl zmínit, že pokud potřebuje nově ve Fedoře 33 se paměť ukládá na ZRM místo do klasického swapu, takže by to mělo být méně responsivnější na počítačích, které mají méně paměti. Takže pokud máte třeba počítač, který má méně než gigabajty paměti, tak by toto měl být
to fungování toho systému měl zlepšit, pokud se dostanete do situace, kdy ta paměť v rámci dochází. Docela by mě zajímal feedback z tohoto pohledu, jestli ten rozdíl opravdu někdo pozoruje na těchto slabších počítačích. No, to je z mé strany asi všechno. Já jsem vyčerpal tu půl hodinu. Nevím, jestli máte někdo nějaký dotaz. Já si dívám, asi ukončím sdílení obrazovky. Klidně se. Jo, Early, OM to myslím, že už bylo v předchozí verzi, teď bych nechtěl kecat. Já myslím, že jo, teď si, možná, že rozdíl je v tom, že 33, že to je zapnuté i v těch dalších edicích. Myslím, že snad KDE Spin, že na to přicházel. Jo, když dneska pustím guide na Fedora 33, budu muset zítra koukat na OpenAlt, no tak to každopádně. Jo, kdyby vás to, myslím, že máme tady na těch našich stránkách Fedora.cz, tady jenom pro ty, co třeba ještě ten upgrade nikdy nedělali. Tady jsou pod, tady můžete narazit nejen na to, jak Fedora, kde ji sehnat, jak ji nainstalovat, ale máte tady i potom to. Pokud používáte Fedora 33 Workstation, tak tady byste měli, tak v GNOME software by vám měl vyskočit na té stránce nebo na té kartě aktualizace takový banner, kde můžete kliknout na stáhnout. Ono se vám to na pozadí stáhne, až to bude stažené, tak vám vás to vyzve k restartování počítače. A klasicky se to instaluje nebo upgradeuje offline, aby tam v nějakém minimálním prostředí, aby tam bylo minimalizované to riziko, že během té aktualizace nějaká ta podstatná služba spadne. A až se to nainstaluje, což většinou na těch rychlejších počítačích je většinou pár desítek minut, tak se to rebootuje a máte novou Fedoru. V tomto má výhodu Silverblue, kde to je fakt otázka několika minut, kdy v Silverblue se vám to ten nový image stáhne na pozadí, vy místo na stáhnu, tak kliknete na instalovat a ono to připraví ten, asi během půl minuty to připraví ten rebase na tu novou verzi Fedory a vyzve vás to k restartování a kde restartujete, ale to není tak, že se potom něco v nějakém offline režimu instaluje, tam vy prostě restart nastartujete do nového image, takže jste ve nové Fedoře lusknutím prstu. Tam je fakt jako celý ten proces v řádech jednotek minut. V tomto je to Silverblue fakt super. Samozřejmě potom tam ještě ta výhoda toho, že kdyby s náhodou něco nefungovalo v té nové verzi, tak se prostě v tom gerbu si vyberete starou verzi Fedora a nabootujete to prostě do Fedora 32. To je opravdu pěkný a oproti té klasické Fedoře. Nicméně, nevím, jestli to potom Vojta bude tam mít zmíněné, a vlastně tím, že Fedora bude používat Butter for Soc, který umí snapshoty na úrovni toho file systému a DNF proto má plugin. Takže vy si můžete nastavit, že vlastně před každou transakcí v DNF se provede snapshot toho systému. A to samé si můžete udělat vlastně před tím samotným upgradem toho systému. Takže teoreticky, možná to není tak jednoduché, ale můžete si udělat de facto snapshoty a můžete se vracet k předchozí verzi Fedory i na té klasické Fedoře do budoucna. Musíte tady znovu najít. No, pokud člověk má nainstalované Nvidia ovladače a jestli ty Nvidia ovladače fungují s nejnovějším kernelem, který je v té Fedoře 33, tak by to podle mě mělo fungovat.
otázka je, u těch Nvidia ovladačů člověk nikdy neví, oni mají prostě zpoždění a není to být 100%. Tam si to člověk musí trošku hlídat. No, samozřejmě, pokud by ty ovladače nebyly kompatibilní, tak by to přeplo na Nivo, takže člověk by jako asi v pohodě ten systém mohl používat, akorát by ten výkon nebyl takový. OK, tak pokud máte ještě nějaký dotaz na desktopovou verzi, tak mi klidně napište. Já bych teda dal jinak asi několik minut přestávku a předal bych slovo Vojtovi. Jo, klidně můžeme dál komunikovat v tom chatu. Já teda udělám několik minut přestávku a předám slovo Vojtovi. Ještě možná, než tady dojdeme tak další přednášce, tady se někdo ptá. Vynucuje se vlastně nějak gnom odhlášení nějak tak aplikací po běžné aktualizaci. A no, tam je to tak, že pokud je ta aplikace formou RPM balíčku, tak desktopu to je tak, že se dá v tom gnom software, to je tak, že tam je vždycky vynucená ten offline aktualizace, aby se to prostě všecko aktualizovalo. Vojto, klidně začni, jestli můžeš. Tak ahoj. Jestli máte nějaké dotazy ještě k obecně novinkám Fedora 33, tak se klidně ptejte v chatu, Jirka vám tam určitě odpoví. A jinak, jak už Jirka říkala, tak jedna z těch velkých novinek ve Fedoře 33 je, že vlastně máme WTDFS jako defaultní file systém a volume manager. A přichází na to úplně všechny varianty, kromě Fedora Server, tam zůstane vlastně to stávající rozložení s LVM a XFS. A někdo se v chatu ptal, jak je to s možností přechodu z X4 na WTDFS, tak to možný je. Existuje na to nástroj přímo v
To je Petr v setu Lech. Ale Fedor ho nebude používat, pokud budete upgradeovat z Fedora 32 na 33, tak vám zůstane to rozložení disku, jaký máte. Ten tu umí jenom překonvertovat file systém, nevím, jestli by se dokázal poradit jako s celým LVMkem, pochybuju docela o tom, takže tahle ta možnost tam není, pokud toužíte potom mít VTRF, se budete si muset udělat novou instalaci. Cílem této změny je řekněme zjednodušení nějakým způsobem práce se starých pro uživatele a využití nějakých moderních funkcí, které VTRF se nabízí. Mimochodem, Fedora to má tak takové krásný logo, nebo tohle to je jedna z Fedora badge. Pokud nejíte, tak BetterFS se v angličtině vyslovuje jako BetterFS, tak tady máte kostku másla na discích. Nevím, kdo to udělá, je tomu spovedení. Tak, co se změní? Jasné, o co se už změnilo, pokud používáte Fedora 33. A já se mám takovou tendenci říct, že se nezmění nic. Je to teda trošku... A tady je ten badge divný. Já nevím, mně se líbí, ale tak to asi záleží na konkrétním člověku. Já mám takovou tendenci říct, že se nezměnilo nic, je to teda trošku nepěkný vůči těm lidem, kteří udělali spoustu práce na tom přechodu na BTRFS, ale pro většinu uživatelů, kteří nějakým způsobem storage neřeší, nebo ani nepotřebují řešit, tak jakoby se nic nezmění. Tohle to je takový dva obrázky, typický najděte 10 rozdílů, tak kromě toho, že se tady změnilo číslo z 32 na 33, tak je tam jenom jeden rozdíl. Pokud nevíte, tak tohle je screenshot z ručního rozdělení disku v Anacondě. A když byste si v tom ručním rozdělení klikli na to tlačítko kliknout sem pro jejich automatické vytvoření, tak vlastně dostanete to, co je automatické rozdělení disku v Anacondě, autopart. A jediný rozdíl je, že v Fedora 32 jste měli LVM, v Fedora 33 jste měli BetterFS. Tohle to je taky odpověď na ty otázky, jakoby, nebo na ty pocity, že je to nějaká obrovská změna. Je to v podstatě jenom změna v defaultu, v tom výchozím nastavení. BetterFS je ve Fedoře už spoustu let. Nevím, kdy bylo přidané, ale je tam, co pamatuju. A pokud jste BetterFS chtěli používat, tak jste vždycky mohli jste si v Anacondě jít do custom partitioningu a právě si zvolit BetterFS jako jednu z jako možnost. Samozřejmě ta velká změna to je změní výchozí nastavení, ale pořád nedostane nic extra, než když byste si na Fedora 32 zvolili BetterFS a ty větší změny přijdou později. Tak, to je ještě takový obrázek, co bylo předtím a co bylo potom. A tohle je obrázek, jak přibližně vypadá rozdělení disku s LVM. Máte buď na samostatném oddíle s X4 file systémem, na druhém oddílu máte fyzický oddíl LVM, na tom nějaký LVM svazek, na tom tři logické oddíly, jeden pro root, jeden pro home a jeden pro swap. A root a home jsou na X4, u Fedora Desktop a ostatních variant serveru na XFSku. Server se tohle to nemění, akorát server nikdy neměl home, server má jenom root file systém vždycky. No a to, co dostanete ve Fedora 33, je BetterFS, kdy máte stejnou boot partitionu na X4C jako předtím a na té druhé partitioně máte BetterFS volume se samostatnými subvolumy pro root a home. A boot na BetterFS je podporovaný, ale v autopartu ho nedostanete, můžete si ho nastavit při ručním rozdělení disku a to se pravděpodobně změní ve Fedora 34. A to, že to není swap, to už Jirka zmiňoval, ve Fedora 34 nebudete mít swap nikdy. Autopartu budete mít Zetram. Pokud se chcete dozvědět, co je Zetram, tak jsem na to napsal na moje Fedora, jsem na to napsal článek, tak si ho můžete všichni přečíst. Ale v podstatě je to přesunutí swapu do operační paměti. Máte z paměti vykrojený takový malý kus pro swap, který je komprimovaný. Takže najednou máte mnohem rychlejší swap. A pokud chcete, můžete si pořád vytvořit klasický swap při ručním rozdělení disku i z BetterFS. A ten budete především chtít v případech, kdy chcete uspávat na disk. Tak co vám vlastně to BetterFS přinese? Jsem to možná měl zmínit už u toho předchozího obrázku, ale to, že tady na tom obrázku vypadá, že home a root vlastně zabíjí půlku toho volumu, tak to není tak úplně pravda, já jsem nevěděl, jak to nakreslit. Všechny subvolumy v BetterFS
sdílí to celé místo. Takže pokud budete mít 100 gigový disk a na něm teda 1 gigový boot a 99 gigový root, tak jak váš root, tak váš home s obou budou oba mít, nebo k dispozici budou mít oba 99 giga. Tohle to je docela jedna z takových důležitějších věcí, proč se to zavedlo, protože uživatelé měli občas problém s tím, že jim docházelo místo v jednom z těch dvou oddílů a přitom měli na tom oddílu spoustu místa. Obvykle tedy spíš na rootu docházelo to místo, protože v defaultní instalaci máte root, když máte dostatečně velký disk kolem 50 GB. A pokud tohle to místo vyberete, tak je úplně jedno, že máte jednoterový disk a máte prostě v homu 500 GB volného místa. Ale znova otázka, prosím, na hlas. Pořád jsem neslyšel tu otázku, tak když tak to chatu, zkus napsat. Chatu je otázka, jestli se dá zmigovat z klasického swapu na Z-swap. Není úplně jako přednášce, ale možná, jsi to zmínil. V pohodě, klidně odpovím. Definuji migraci. V systému vždycky můžeš mít, kolik swapů chceš. Takže v podstatě migrace na swap znamená, že si nastavíš Z-ram. Do FSO tabu si normálně napíšeš ten swap na Z-ram a ten druhý swap z toho smažeš. Nebo klidně si tam můžeš nechat oba. A swapy mají prioritu, takže vždycky se dá dát tomu swapu na Z-ram vyšší priorita, tomu swapu na disku nižší priorita. A někdo psal v chatu, že je možný mít swap file, takže ho můžete mít i na .fs, ale samotné .fs jako neumožňuje mít swap subvolum v uzovkách. Zpátky teda k tomu, co jsem říkal o tom sdílení místa virtual homu. Tohle je docela problém teďka s flatpackama, který spoustu let ukládají do var, který je teda normálně v rootu. A celkem rychle je možný těch 50 GB, co máte v rootu, vybrat. Samozřejmě LVM vám umožňuje ty logické oddíly resizovat, ale znamená to, že musíte naputovat celý CDčka, musíte zmenšit ho, zvětšit root a zvlášť, protože spousta lidí nerozumí tomu, jak přesně LVM vypadá, zkusí to třeba v G-Pathu, kde to nepůjde udělat, tak je to takové docela zmatečné v chatu. Nebo se dá používat ten provisioning, samozřejmě, ale to není defaultní instalace. Na druhou stranu tohle to odpadá, na druhou stranu tam propadá, na druhou stranu tam dochází zase k takovému trošku problému s tím, že když se podíváte, kolik máte volného místa v rootu a v homu, uvidíte tam, že máte v každém 500 giga, tak to neznamená, že máte dohromady 1 terabyte volného místa a některé díly tomu ho mást. Ale celkově, pokud to nějak neřešíte, tak je to pro vás mnohem jednodušší. Systém vás normálně upozorní, kdyby vám docházelo místo, takže jenom si stačí zapamatovat, že to místo je sdílené. A další věc, co přináší BTFS, co má jako default, tak jsou kontrolní součty dat. Automaticky u všeho jsou kontrolní součty, takže se dá rychleji detekovat, když jde k nějaké chybě. Když vám odchází disk nebo je default nějakým způsobem poškozí, tak se ta chyba detekuje mnohem rychleji. Už se zkontroluje ten kontrolní součet při čtení, zjistí se, že nesedí, dostanete IO error a už uvidíte, že je něco špatně. Tohle je teda trošku slow level, ale rozhodně to pomáhá. BTFS podporuje taky snapshoty. LVM taky podporuje snapshoty, ale v klasickém LVM to je poněkud složitější, i s tím provisioningem je to poněkud složitější. BTFS jsou ty snapshoty mnohem jednodušší na použití. Já pak budu v demo ukazovat, jak funguje nástroj Snapper, který dokonce umožňuje, to Jirka říkal, a dělat snapshoty automaticky při jakékoliv DNF akci. A do budoucna se uvažuje o tom, že se taky zapne komprese dat. To je jedna z dalších takových funkcí BTFS, která vlastně všechna uložená data nebo uložená data na určitém subvolumu vám bude automaticky komprimovat, tím pádem vám ušetří místo. Dám se do diskuze, jestli někdo něco neřeší. A Martin Kolman říká, že je ideální, když máte swap, použít Z-swap, komprimovaná RAM. A Marbu, že swap soubor lze mít od kernelu 5.0 i na BTFS, musí mít vypnutý copy on write a bez komprese.
což dává smysl. A moc se ptá, trošku jsem zmaten z toho, že Dr. Serebet nepodporuje, jak moc je tedy podporován ve Fedoře. Tak Ondra hned odepisuje, Fedora nerovná se rel. Je to tak, kdybyste se podívali na Enterprise Linux a na Fedoru, kolik je v každém balíčku, zjistíte, že ve Fedoře je hromada věcí, která v relu není. A dokonce i defaulty ohledně storage byly v relu docela rozdílné. Teď v Fedoře bylo tam LVM, ale používal se vždycky XFS a podobně. A samozřejmě to rozhodnutí, jestli tam byl to EvaTrefS bude nebo nebude, to je věc Revetu a rozhodnutí, jestli EvaTrefS bude nebo nebude ve Fedoře, to je rozhodnutí Fedory, to jsou v podstatě nezávislá rozhodnutí na sobě a ve Fedoře se rozhodli, že chtějí mít by default EvaTrefS, tak máme by default EvaTrefS. Co se týče podpory, tak podporu dělá komunita jako pro spoustu věcí ve Fedoře. EvaTrefS je velmi dobře podporované, má spoustu vývojářů, používají ho v SUSE jako výchozí file systém už několik let. Facebook hodně masivně používá EvaTrefS. Myslím, že měli talk na letošním Nestu, jestli se nepletu, nebo možná to pletu s jednou konferencí. A mají vývojáře ve Facebooku, kteří ho masivně podporují, takže nemusíte se bát o to, že by EvaTrefS najednou přestal být podporované. Běží šíleně rychle. Proč teda vlastně mít oddělený root a home, když stejně sdílí místo? A výhoda oddělených subroomů je hlavně ve snapshotování. Snapshotujete subroom, takže se můžete rozhodnout, že si uděláte snapshot jenom subroomu. Můžete si udělat subroom z var, ale i klidně z nějaké složky v homeu a ten potom si snapshotovat. Stejně tak zvláště můžete zálohovat, můžete u každého subroomu zvlášť nastavovat, jestli se bude komprimovat, jestli tam bude zapnuté nějaké další pokročilé funkce. To, co se jim neukazuje, BTRF se podporuje nativně RAID, takže můžete pro každý subroom nastavit jiný RAID level, pokud máte víc disku. Ale RAID z Fedory vychází a obojí vyvíjí jedna firma. Ano, ale Fedoru vyvíjí i spousta dobrovolníků, kteří nejsou z Red Hatu. RAID z Fedory vychází, ale jak říkám, spousta výchozího nastavení v RAIDu je úplně jiná než ve Fedoře. Předpokládám, že EvaTrefS jen bude i v RELu a jen nebude podporované. K tomu asi nevím, jak to bude. Každopádně, jak jsem říkal, spousta balíčků ve Fedoře. V Fedoře jsou desítky tisíc balíčků, které nejsou v RELu. Jsou nějaké doporučené velikosti file systému na Fedoře? Mě to nechtělo updateovat na Fedoru 32, když jsem nezvětšil VAR na 20 giga. To je otázka pro Jirku, když máme, tak mu to odpoví. A proč má Fedora jen dva subroomy, jaké jsou výhody proti řešení v OpenSUSE, která má víc subroomů pro specifické nastavení jako var opt root? Je to takový default, je to pod naše první verze, předpokládám, že lidi, kteří to rozhodovali, chtěli být trošku konzervativnější. Tak já přejdu na další slide, když tak se ptejte průběžně, jsem rád, že vás zajímá spoustu věcí. Jinak já jsem na začátku neřekl, že já nedělám na BTRFS. Já sice jsem v týmu, který má krásný název File Systems a Storage, zkrátku FAST, ale nedělám na BTRFS. Takže je možné, že nějaký hodně detailní věci nebudu vědět. Ale zatím se ptáte na věci, které vím, tak dobře. Tak, tady ještě krátký slide, co se vlastně nevyšlo v té verzi. Předzmiňoval, že buď na BTRFS, ve Fedoře 33 si to můžete udělat, ale jenom ručně ve Fedoře 34 už je plán, aby bylo bootkino na BTRFS. Tu kompresi jsem vlastně zmiňoval už na původním slajdu, ve Fedoře 34 už je opět plán, že by mělo být zapnutá by default. Šifrování v BTRFS, teď když si v Anaconda zvolíte, že chcete mít šifrovaný disk, použije se stejně jako u LVM Kalax, Lux, a zašifruje vám to celý disk, tedy celý disk kromě bootu. BTRFS pracuje na nějaké vlastní implementaci šifrování, která by vám opět umožňovala se rozhodnout, který subroom zašifrujete, který nezašifrujete. Já osobně tedy budu asi vždycky preferovat Lux s tím, že budu mít jistotu, že je zašifrované úplně všechno na tom disku, ale záleží na vás, třeba budete chtít mít zašifrovaný jenom home. A lepší podpora snapshotu, to je spíš věc ve Fedory, že se zlepší
z toho pohledu uživatelského rozhraní, aby to bylo jednodušší pro uživatele vytvářet snapshoty a pracovat s nimi, snadno nabootovat do snapshotu, když chcete udělat nějaký revert něčeho, co je rozbité. Tohle to je obecně taková věc, která se bude ve Fedoře Petrov doufejme zlepšovat, a to je ta jednoduchost pro uživatele, to používání. Teďka spousta věcí je taková, když ta změna je malá a spousta věcí třeba v grafickém rozhraní není možné udělat. Tak já mám nachystané demo, takže já se ještě před demem podívám, jestli nejsou nějaké dotazy. Kde jsem to skončil? Konečně se ptali, jestli to nebylo cílené, že to musí být přesně dva subvolumy, nevím, nepamatuju si, jak přesně byly ty diskuze, ale vím, že to se probíralo i o tom, že by byl právě třeba VAR samostatný. Jak se to s těmi Flatpaky? Nevím přesně, jak Flatpaky fungují, ale by default se instalují do VAR. Flatpaky zabírají mi VAR spousta místa. Samozřejmě data konkrétního uživatele jsou v normálním homu, takže mám nainstalovaný Steam, ale hry mám nainstalované u sebe v homu. Ale i tak prostě ten Steam a ty runtime zabírají ve VAR místo. No, Martin Coleman říká, že aktuálně na LVM, nebo Fedora 32 je prostě home LV, root LV, takže se asi zachovalo tohoto rozdělení. Je zbytrov se spojeno nějaké monitorování přehledu v rámci desktopu. Jak jsem teďka říkal, Google ty nástroje moc právě nejsou. Ale je to něco, co se popracovat, já tomu mluvím ještě v demo. No, Jirka Lišman říká, že s VARem je problém i s tím, že pekičky to občas nemaže staré balíčky. Když se podíváte do VAR cache, tak zjistíte, že je taky pěkně velká. Je možnost, že se better se objeví v RAW. Možná je všechno. Když budu mít subvolumy pro root VAR home, budu chtít nabootovat do snapshotu. Jak to udělat, abych měl kompletní trio snapshotu při bootování? No, dobrá otázka. Root VAR systém se definuješ na kernel command line VAR FSSW. Doufám, že ti tohle jako odpověď stačí. Nevím přesně, jak tohle funguje. Tak, já zkusím. A díky, takže jste mi pro mě napsal. Předpokládám, že ano. Já zkusím spustit tedy ukázku. Mám tady virtuálku. Mám tady diskuzi otevřenou na mobilu, takže se klidně dál ptejte. Ale já se pokusím sdílet obrazovku. Takže jen se zkontroluji, je sdílen dobře? Sdíleno. Tak, tohle je čistá instalace Fedora 33. A taková ukázka, že tam všechny nástroje jsou připravené na to, že je máte v systému WFS, GNOME Disks, tak tady můžete vidět, že máte boot. Na druhé pátě ještě máte WFS Volume. Ale jedině se to vidí jenom WFS Volume a řekne vám, že je připojený jako root. Bohužel už nevidí, že jsou na tom subvolumy jeden připojený home. Takže kdybyste třeba tady chtěli pracovat ze subvolumy, tak pár smůlu. Spousta lidí zná GParted. Má úplně stejný problém. Akorát potřebuje root, tak tomu, aby nám to řekl. To vám aspoň řekne, že je WFS připojený v rootu a v homu. A ještě tam mám další připojení, to budu ukazovat potom. A vidí, že tam je použito jenom 6,26 giga, takže to vidí správně. Nemyslí si, že je to použité dvakrát, protože root i home mají to sdílí. No a taková trošku své propagace, tohle je tool, na kterém pracuji já. Ten nějakou základní podporu pro WFS má. Že vidíte, že tady máte WFS Federal Local Host Live. Takhle pojmenovávají device Anaconda, potom pojmenovává vždycky Fedora podtržítko Hostname.
A víte, že tady 19-gigový volum, ani ne 19-gigový home a 19-gigový root. A když se podíváte, nejsou to moje jediné subvolumy. Subvolumy se dali stackovat. Já tady mám ještě subvolum.snapshots, to je proto, že jsem si tam hrál se snapperem, který vám budu hned ukazovat. A pak je tady ještě subvolum varlib machines. A ten vytváří automatický systém. Takže dá se říct, že máme vlastně 3 subvolumy výchozí instalaci, ale Anaconda vám z něj vytváří jenom jeden. Ano, to je jeden, dva, pardon. Tak. Každému se trošku se podívat do terminálu. Jenom taková ukázka volného místa v systému. Vidíte, že mám tady root file systém velikou 19 giga, užitel 6,5 giga, volno 12 a to samé home. A kdybych vytvořil nějaký třeba jednogigový soubor, tak uvidíte, že to místo bude zabrané v obou a že teda užité místo. Proč mi užité místo nenarostlo? Něco jsem udělal špatně. Zajímavé, užité místo mělo narůst, ale nenarostlo. No. Tak. Když jsem to zkoušel před asi ne hodinou, někdo říká, že to bude komprimací. Komprimací nemám zapnutou. Zkoušel před hodinou, tak to fungovalo. Možná jsem si omylem zapnul komprimaci, protože je to možný. V chvíli by samozřejmě nuly se mi zkomprimovaly všechny na nulu. No. Tak. To je krásné ukázce. Já že mám zkusit def random. Tak schválně. Tak zkusíme def random. To bude samozřejmě pomalejší, jasně. A nemusel jsem to zabíjet, už to skoro čtvrtě. U random je mnohem rychlejší než random. Tak schválně si mi teďka řekne def. A vidíte, už mám použito 7,3 giga. Pořád to teda nedostalo celý 1 giga, ale jenom nějakých 800 mega, tak možná mám skutečně zapnutou kompresi. Mám zapnutou kompresi. Mám zapnutou kompresi, zajímavé. No, ukázky, to by bylo, aby něco fungovalo správně. A pokud budete teda chtít cokoliv dělat z BetterFSO, tak budete muset bohužel používat command line a nástroj BetterFSO. Já to možná zkusím zvětšit, nevidím, jak dobře to vidíte. Takže tady se... No. Tady se můžete podívat, že mám 4 subvolumy, home root, s tím změněný varlib machines a snapshots. A BetterFSO si umím taky sobě. Vypisovat nějaké informace. File System Show umí taky svoje vlastní def, kdy vám o tom trošku vypíše víc, vypíše vám včetně toho, kolik máte zabraných metadat, jaká je tam rezerva a podobně. Aha. Honza v chatu, neměl jsem tam už předtím gigový soubor test, který jsem jim přepsal. Vzhledem tomu, že jsem to předtím testoval, tak jsem tam přesně nejspíš ten gigový soubor test měl. Tím by se to velmi dobře vysvětlovalo. Chytrý nápad. Takže tady můžete využít i tyhle nástroje pro a detailnější použití, můžete si přidat další subvolumy. Ale co vás asi bude zajímat víc, je nástroj, který se jmenuje Snapper. To je nástroj není specifický pro BetterFS, je určený pro vytváření snapshotů, vytváří snapshoty i na LVMku. A může sloužit aspoň zjednodušení vytváření těch snapshotů a poskytuje i API pro vytváření snapshotů, čehož využívá DNFko. Existuje balíček, který se jmenuje, jsem to samozřejmě zapomněl, Python 3 DNF plugin Snapper, který potom zase nainstalujete a
snapem nastavíte, tak vám po každé DNF akci udělá snapshot. Takže já si teďka můžu vypsat pomocí snap release, můžu vypsat všechny snapshoty, co mám. A v tuhle chvíli nemám žádný snapshot, tohle to je vlastně root file systém, který zrovna teďka mám. A když udělám sudo dnf update, a já jsem si schválně downgradoval dnf, takže mi to upgradeuje dnf na verzi 4.4.0. A když si chvilku počkáme, tak uvidíte, že mi tady vznikly dva nové snapshoty. Udělal se snapshot před tou akcí, co jsem provedl dnf a po ní. A můžu si dokonce nechat vypsat, co se změnilo mezi těma snapshotama. Tak tady můžete vidět seznam souborů, co se změnily, tak tady vidíte, že se změnily nějaké prostě DNF soubory. Protože jsem si nainstaloval nové soubory a změnil se třeba tady taky log snapperu. A nevím, nakolik je teda užitečné mít takhle po úplně každé akci DNFka speciální. Nepřijel to, já bych to třeba uvítal možná asi jenom u upgrade systému. Případně pokud chcete nějaký bezpečný neměnný systém, tak bych asi osobně použil spíš právě Fedora Silverblue, o tom mluvil Jirka, ale je to rozhodně zajímavá vlastnost. A nevím, jestli SUSE to má povolené úplně v základu, ale snapper je původně vyvíjený vývojáři SUSE. Můžete si ho tam nainstalovat a úplně po každé změně budete mít snapshot. Ty snapshoty nezabírají nějak extrémně víc místa, takže není problém mít několik tisícovek snapshotů. Problém to tak může být, když pokusíte ten systém přeinstalovat v Anaconda, to jsme zjistili v průběhu vývoje Fedora 33, tak tam nemá úplně ráda, když tam máte tisíce snapshotů. A pokud byste tohle chtěli vrátit, tak máte dvě možnosti. Snapper má příkaz undo change, kde můžete si vybrat konkrétní soubor a to ten změnit z toho snapshotu. A nebo můžete použít rollback, a kdybych udělal sudo snapper rollback na tu verzi 0. Tak. Když se podíváte teď na seznam, tak tím rollbackem mi tady vznikly dva nové snapshoty. Backup toho rollbacku a v podstatě jakoby nová verze toho. To je úplně nejpůvodnější verze, na kterou jsem se vrátil. A ta je nastavená jako defaultní subvolume. Když jsem koukal na nějaké návody, tak mi tvrdili, že když teďka rebootuju, tak budu mít automaticky mi to nabootuje do toho snapshotu. Já asi zase opět dělám něco zpátky. Špatně. Protože mně se to nestane, já si musím ještě říct pomocí graby, že chci do toho snapshotu nabootovat. Takže já se pomocí graby tady nastavím, že chci do toho snapshotu zpátky nabutovat. Musím rebootovat tu virtuálku. A teďka všechno s největší pravděpodobností exploduje a vůbec nic nebude fungovat. Protože to je živá ukázka. Tohle to všechno vy samozřejmě nebudete řešit ideálně ručně, ideálně na tohle to všechno na sledujících verzích budou nástroje, které to budou dělat automaticky, případně nám umožní si to nastavit automaticky. Tohle to, nevím, kdo to říkal, ale byla to jedna z častých otázek v těch diskuzích o tom, jestli se tady má přejít na Butterfly nebo nemá, kdy se řešilo, že v podstatě ty systémové tooly na to nejsou připravené. Jak kazal jsem ten Gnomdisk, zkazal jsem Gparted, tady tohle to není zrovna úplně user-friendly, to přebutovávání, pokud to tedy nemá fungovat automaticky, akorát já mám něco špatně. Ale byla tam docela pěkná odpověď, kdy někdo říká, že pokud nezměníme ten default, tak nikdo nebude motivovaný k tomu, aby tohle to nějakým způsobem do toho uživatelského rozhraní měnil. Takže můžeme se těšit, že teďka v rámci vývoje Fedora 34 se tyhle ty věci zlepší a ve Fedora 35 se třeba tohle to všechno budeme mít nástroje. Tak se podíváme, jestli nám to funguje, jak má. Takže jo, to jsem nechtěl.
Tak jsem si nechal vypsat pomocí GitDefault, jaký je vlastně náš výchozí subvolume a je vidět, že to je ten snapshot. Že máme nabutované jednoduché snapshotu a kdybych teďka dal DNF version, tak mi to vypíše 4.4.0, takže jsem do toho snapshotu asi nenabutoval. Miluji, když něco funguje skvěle. Když něco funguje skvěle při ukázce. To jsem zkoušel několikrát v průběhu a z nějakého důvodu mám nebutování toho snapshotu. Ale mám tam tu starou verzi. No, super. Tolik ukázce. Omlouvám se, nevím, kde tam přesně tam přesně nastala chyba, já jsem s touhletou vektorovkou dělal jako hodně příkusy. Ten rollback jsem tam zkoušel několikrát, vytvářel jsem si tam další subvolumy a mazal jsem je zase, takže možná to je moje chyba. Ano, jak říká Petě Stuzovka, prostě live demo. Neměl jsem dělat live demo. Takže tohleto je teda ve Fedoře, jak jsem říkal, teďka máte v podstatě takový ten výchozí stav je, že není povolené úplně všechny ty cool feature, nejsou povolené. Se to nevadí, pro většinu lidí to nebude žádná změna. Ten, kdo se s tím chce hodně hrát, tak ty možnosti má. Zkuste si předtím přečíst nějaké návody k tomu, nebuďte jako já, že to tady budu zkoušet hodinu před prezentací a pak se dělit, proč mi z toho nic nefunguje. A jak jednou se jsem chtěl zmínit, a tady nemůžu moc dobře ukázat, snapshoty nejsou úplně záloha, nepočítejte s tím, ty snapshoty jsou uložené pořád na stejném disku, pokud vám ten disk odejde, pokud vám někdo ukradne laptop, nemáte žádnou zálohu, ale Butterfs má velmi zajímavou funkci, zkrátka send receive, která vám umožňuje ten celý snapshot nebo celý subvolume vzít a poslat ho, překopírovat ho na jiný disk nebo dokonce po síti na jiný systém, kde je Butterfs. A pak se zase zpátky stáhnout pomocí toho receive, což už jakoby nahrazuje klasické zálohování třeba pomocí rsynku. Takže to je jedna z možností, jak zálohovat. Samozřejmě můžete pořád zálohovat, jak se zvyklí. Někdo se před měsícem nebo tak ptal docela vyděšeně, jak teďka teda má na Butterfs zálohovat, že má svůj krásný skript, který používá rsync a jak teďka teda bude na Butterfs, že přesně právě studoval to synth receive, tak to send receive je velmi užitečná vlastnost, ale pokud máte nějaký zálohovací nástroj, vlastní skript, který používá rsync, nebo prostě si, jste si zvyklí vlast do homu a označit všechno a překopírovat to na externí disk, tak to bude samozřejmě pořád fungovat, protože to je pořád file systém. No, Martin Kornan píše, že by to mělo být efektivnější než kopírování souboru, co vlastně blíží, jak by to může udělat DDčku. Ondra Koní to dělá iterace rozdílové na úplné zálohy. Můžete si dělat rozdílové, jak plnou zálohu, tak rozdílovou pomocí toho. Záleží, jestli si budeš, když uděláš, musíš si udělat vždycky snapshot, podle když budeš to dělat rozdílovou zálohu. Tak, já zastavím sdílení obrazovky. A tohle je ode mě všechno. Já tady mám takový, jenom by vás zajímaly nějaké další zdroje informací, jsou tam nějaké články na Fedora magazínu. Butterfs Wiki je moc pěkně napsaná, pokud vás zajímají detaily, jak to funguje, pokud si třeba chcete hrát s tím nastaveným raidem a podobně, tak spousta informací k tomu. Tak já projdu, jestli se někdo nepsal. Jo, Ondra Kolín píše, teď bude bumtěna těch toolů. Včera měl na mezinárodní release party přednášku Neil Gompa, který je jako jeden z lidí, který stál za tímhle tím přechodem do Butterfs. A tam popisoval takové, řekněme, vize do budoucna. U LVM je zase problém, že v LVM vlastně máte tu blokovou vrstvu a nad tím máte teprve file systém. Výhoda je, že nad tím můžete mít jakýkoliv file systém, ale ta bloková vrstva, která zajišťuje všechny tyhle ty věci kolem třeba snapshotování nebo šifrování nebo i komprese a duplikace, tak nemá úplně v tom file systému informace. Hodně se mluví o tom, že tahle komunikace mezi tou file systémem a blokovou vrstvou by se měla zavést. A to je potřeba se není, protože to je jenom file systém a všechny tyhle ty věci typu komprese se dělají ve file systému, tak
teoreticky tam možné, i to, co třeba teďka umí Windows, že vy se rozhodnete, že chcete jenom určitý soubor šifrovat, určitý soubor komprimovat. Takže tam Newcompa vlastně představoval, že je takovou vizi do budoucna, že tohle by mohlo být GUI. V Nautilu si kliknete pravým tlačítkem třeba na složku a řeknete, tuhle tu složku mi komprimuje a o tu komprimaci se bude starat pro TFSO. Takže jako to je taková pěkná vize, samozřejmě někdo musí napsat všechny ten kód kolem a spousta lidí pracuje na file systémech a na blokové vrstvě v kernelu a podobně, ale v tom user space se moc lidem nechce tohle to dělat, tak uvidíme, jestli se někdo najde. Tak a jestli máte dotazy, tak můžete znovu ptát. Nevím, jestli to udělat, že mi se ptá, jestli to udělat restore přímo ze zálohy na serveru, bez toho, aby si ho člověk přes receive poslal napřed k sobě. Nevím, myslím, že by to mohlo jít. Doporučuji se podívat na kernel wiki, na TFSO wiki, na serve a receive. Jestli jsem přešel někomu, něčí otázku, tak se ještě tak zeptejte znova. Neměl jsem úplně šanci přečíst úplně všechno. Tak to asi vypadá, nikdo nepíše, že se všechny otázky se vyčerpaly už v průběhu té první části prezentace. Mluvám se, že to demo nefungovalo přesně, jak jsem očekával, ale je to prostě demo. No. Fungovalo by to všechno ještě před hodinou. Takže jestli máte další dotazy, můžeme si zase vyhlásit krátkou pauzu a myslím, že další prezentace naplánuje o toolboxu. Já je to tak. Díky moc, Vojto, za zajímavou přednášku. A myslím, že pokud bude mít dokoliv nějaký dotaz, tak ten chat prostě běží dál, tak můžeme komunikovat tam. A já předám slovo Ondrovi. A Ondro, kdykoliv budeš připravený, tak můžeš začít. Kde mě slyšet? Ano. Dobré. Tak dáme slidy. Tak se nastaví aktuální. Takhle. Tak. Dáme nějakou pauzu nebo jedeme dál? Čili řekneme, no. Píšou tady lidi, jedeme dál, tak klidně, jestli můžeš, tak můžeme začít. Dobře. Takže trošku jsem si zvyšoval hlasitost mikrofonu, tak snad už mě jde dobře slyšet. Napište prosím do chatu. To. Ještě kážeme ksicht. Ať je to trošku osobnější, jestli to teda půjde. Jo, se dám, nazdar. Takže, další přednáška je o toolboxu, což by se dalo nazvat takové interaktivní vývojové prostředí. Nevím, kdo z vás o tom někdy slyšel vůbec. Ti z vás, co používají Silverblue, tak to zřejmě používají velmi pravidelně, pokud jste vývojáři nebo se často pohybujete v příkazové řádce. Já se pokusím, udělal jsem ty slidy velmi krátké, mám tam rovnou dva slidy, které budou se čistnat na všechno a hlavně se budeme věnovat demům, které snad vyjdou trošku líp než u Vojty, ale uvidíme, jak to dopadne. Takže jenom, abych se představil trochu, já se jmenuji Ondra Michal a teďka studuju na FITu v Brně, ve druhém ročníku jsem v Red Hatu, v desktopovém týmu u Jirky,
dělám už druhý rok, začínám druhý rok tam a celou dobu právě dělám na tomhle nástroji. Než si přímo řekneme, co je to toolbox, tak si musíme představit, co to jsou vlastně kontejnery. Já to řeknu velmi obecně, s největší pravděpodobností technicky nesprávně, ale myslím, že tak to bude trošku příjemnější pro všechny. Takže co to jsou vlastně kontejnery? Já bych je nazval takovými velmi, velmi odlehčenými virtuálními stroji. Co znamená velmi odlehčené? Velmi odlehčené může znamenat to, že když si spustíte virtuální stroj, tak musíte dát třeba 2 GB ramky, 20 GB disku a pak to ještě bude valit poměrně pomalu, pokud nemáte nějaký high-endový zařízení. Kontejner, tak kontejneru si spustíte 20 a nepoznáte to. Takový je to velký rozdíl. Co to vlastně kontejner je? Je to založené na technologiích v Linuxovém jádře, které byly prvně vyvíjeny, začaly se objevovat pár let zpátky, myslím, že se to poprvé začalo objevovat v roce 2012-13. Nejsem si jistý, Wikipedie ví o tom více. Začalo se to vyvíjet, myslím, že v Google. A přesně ty technologie v Linuxovém jádře se jmenují namespaces a cgroups, alias control groups. Nebudu to zmiňovat dál, prostě je to tam, jestli se to zajímáte, tak si prosím najděte nějaké informace na internetu. Je toho tam fakt hodně. A jenom, takže když máme nějaký kontejner, tak jak ho můžeme získat? Vytváří se z takzvaných obrazů. Kdy obraz je něco podobného, jako když máte ISO soubor, ne úplně ISO soubor, ale když si vytvoříte virtuální stroj, tak ho vytváříte z nějaké instalečky, nebo instalujete ho do nějakého souboru, který máte na disku. Obrazy kontejnerové, tam máte daný všechny data, které jsou používané kontejnery, a kontejnery jsou vytvořeny navrch těch obrazů. Takže do toho obrazu můžete dát třeba informaci o Fedoře, dát tam všechny potřebná data a pak vytvořit 20 kontejnerů fedoráckých, kdy 10 spouští webový server a další 10 pouští nějakou jinou službu. A všechny využívají ten jeden obraz z toho. Takže nemusí se to kopírovat pro všechny zvlášť, ale je to všechno na jednom místě a 630 místo. Je to parádní funkce a je to jako jedna z nejvíc horkých věcí posledních pár let. A takový malý úvod do kontejnerů, říkám technicky velmi nepřesný, ale myslím, že to bude maličko stačit do úvodu. A takže další slide jenom, co je to teda ten toolbox? Na začátku, na prvním slajdu jsem řekl, že je to interaktivní vývojové prostředí. Ale co to znamená? Protože to jsou taková pěkná slova, pod kterým asi skoro nikdo nedokáže nic představit. Když jsem to viděl poprvé já, tak jsem taky netočil pořádně, co to je. A řekněme teda, že Toolbox je takový pomocný nástroj pro zejména vývojáře, který používá právě technologii kontejneru. A ten samotný program existuje už nějakou dobu, řekl bych už skoro 2 roky. Původně začal jako shell script, který začal růst až dorostl do takové fáze, kdy ten shell script měl něco přes 2000 řádek a ti z vás, kteří znají shell nebo bash a nebo podobné skriptovací jazyky, tak si dokážete představit, jaká hrůza to dokáže být. Takže bylo na čase, aby se toolbox posunul trošku dál a přepsal se do nějakého pořádného jazyka, kdy se to dá trošku rozdělit a dá se s tím trošku pracovat. A toolbox samotný je postaven na nástroj, který se jmenuje Podman. Podman je kontejnerový engine, který se snaží, řeknu tady blbě, ale víceméně se snaží napodobit program jménem Docker. A jestli někdo slyšel, možná málo lidí slyšelo o Podmanu, ale o dost víc lidí určitě slyšelo o Dockeru. Docker je na scéně kontejneru už pár let. A proč existuje nějaká věc jako Podman, která se snaží kopírovat Docker? Je tam několik fundamentálních rozdílů.
Například ten, že když máte, když chcete pracovat s Dockerem, tak Docker samotný je komunikuje s takzvaným komunikuje se servisou, která jede na systému, která jede jako root. Která pořád jde jako root, i když používáte Docker jako root uživatel nebo jako, no, jako neprivilegovaný uživatel. Stále komunikujete s tou samou službou, což není úplně fajn, zejména když tady tahle služba hapne, tak máte třeba server, kde vám jede 500 kontejnerů, týká středně vysoké číslo, ale máte prostě nějakou službu, kde je hodně kontejnerů a tahle služba hapne. Tak co se stane, že všechny kontejnery najednou prostě zhasnou a je to v kevu. Takže proto vznikl projekt jako Podman, který právě dokáže vytvářet kontejnery, aniž by byl závislý na nějaké službě a dokáže právě tvořit nezávislé kontejnery takhle. A Toolbox právě je postavený na tady tomhle programu a díky právě Podmanu dokáže vytvářet kontejnery a pracovat s obrazy a další krásné featurey. A tak když teda, jaký je rozdíl mezi Toolboxem a Podmanem? Když používáte Podman, tak vytvoříte kontejner, který je velmi osekaný a velmi základní a nemá vůbec páru, no víceméně nemá páru o tom, kde se nachází, na jakém systému je. V Toolboxu se snažíme o pravý opak. Snažíme se právě do těch Toolboxů dát hodně informací, aby to bylo integrované s tím systémem, aby se tam měly všechny své složky, aby se měly přístup k informacím na hostovi, aby se dalo dobře vyvíjet. Nejen vyvíjet, ale dobře se pracovat v tom. Mám tady pár bodů, co teda ještě ty toolboxy jsou. Využívají se obrazy, jsou to upravené obrazy, kdy předpokládáme, že tam jsou nějaké balíčky a nějaké programy dostupné. Často, když máte nějaký obraz, který se používá z kontejnery, tak je často velmi osekaný, třeba že z distribuce, kterou si normálně, když si stáhnete ISO třeba Fedory, tak dostanete třeba gigabyte a půl i velký ISO, když jenom odhaduju. A podobně to je pro další distribuce. Zatímco třeba, když si stáhnete obraz Ubuntu, tak je to v rámci desítek megabajtů. Takže je to vykoupený, ale tím, že tam skoro nic není. Takže Toolbox právě používá speciální obrazy, kdy tam má předinstalované několik nástrojů, aby ta uživatelská zkušenost byla co nejlepší hned v ten moment, co ten obraz začnete používat pro kontejnery. A mám tady v závorce například Fedory. Aktuálně je podporovaná pouze Fedora, ale v plánu je podpora nejdříve RHELu, a určitě přijdou podpory i dalších systémů. Třeba dneska jsem, jak jsem se chystal na demo, tak jsem viděl, že OpenSUSE má obraz, který se jmenuje Toolbox pro verzi Tumbleweed, která nefunguje aktuálně s naším Toolboxem, jak jsem rychle zkusil, ale určitě by se šlo s nima domluvit nějak se s nima domluvit, aby ta podpora byla přidána, aby bylo možné používat i OpenSUSE. A takový systém se může přidat, záleží, jak se domluvíme s komunitama. Tak, kromě speciálních obrazů, tam je právě i dávání přístup k souborům. A hlavně k uživatelské složce a složek, které máte dostupné v kořenovém adresáři. Takže třeba /etc, user, var, run a v posledním updateu i boot. A sledují a synchronizují konfigurační soubory. A co tím myslíme, když zajdete do svého /etc adresáře, tak tam máte hromadu konfiguračních souborů a mezi nimi je několik klíčových souborů, třeba time zone, local time, resolve.conf a několik dalších. Tak když normálně používáte kontejnery přes Podman nebo Docker, to je jedno, tak tady tyhle data jsou buď ty, co jsou v těch kontejnerech originálně, nebo se jenom skopírují, když jsou ty kontejnery vytvořeny. Což je fajn, když je používáte třeba na statickém serveru, ale není to úplně fajn, když se rozhodnete vzít svůj počítač a přejít, no, nastavit si jinou time zónu, nebo si změnit prostě nějaká taková pro vás normální informace, ale pro kontejnery, ale ty kontejnery by to dokázalo zmást. Takže Toolbox tady tyhle soubory sleduje a udržuje aktuální
aby z kontejnery nebyly nějak zmatané. Tak, už povídám příliš dlouho, a to jsem měl jenom dva slajdy, takže přejdeme na nějaké demo. Já si zkusím sdílet obrazovku a ukázat, co teda máme, takže celá obrazovka sdílet. Takže jde vidět moje obrazovka, doufám. Ještě jednou. Jsem měl zapojenou do kinu, ale já chci jenom tuhle obrazovku. Takže snad to půjde. Ne, ještě jednou. Tak, dobré. Vidíte obrazovku? Prosím, řekněte, napište mi do chatu. Dobré. Takže mám tady připravených jen pár obrazovek v terminálu a tady to dám pryč, ať to vidět pozadí. A můj systém je Fedora Silverblue, což můžu ukázat pomocí příkazu RPM OS 3 status. A mám tady několik obrazů, takže jde vidět, že jsem na Silverblue. A vlastně k čemu ten toolbox může být? Když já jsem na Silverblue, tak nemůžu si instalovat balíčky pomocí DNF. Když zkusím napsat DNF, žádný takový program tady není, nebo apt, i když proč bych to dělal na Fedoře. A jak si instaluju balíčky? Tak buď si je můžu nainstalovat pomocí RPM OS 3 a napsat prostě install a třeba chci pro školní projekt skompilovat projekt v C-čku, tak si nainstaluju GCC, ale to bych musel chvilku počkat, pak restartovat počítač, znova se přihlásit dvakrát, když mám zašifrovaný disk a je to hrozná otrava. Místo toho můžu použít toolbox. Mám tady program, který se jmenuje Toolbox, který mi tady říká, že mám tady několik základních příkazů. Takže mám tady příkaz create. Ten já používat nebudu, protože já už kontejner mám připravený, takže už rovnou napíšu enter. Když teda zkusím do nějakého toolboxu vejít, tak mi to napíše, že to nemohlo najít fish, který já používám jako svůj shell, takže místo toho to začne používat bash, který je ve Fedoře vždycky dostupný. A když zkusím napsat teda DNF, tak magicky už tady DNF mám, takže když mám DNF, tak bych si ani mohl nainstalovat GCC. Takže to můžu vyzkoušet a nainstalovat si GCC. A opravdu už se mi začne stahovat GCC. Ještě samozřejmě než metadata, ale GCC se mi tady nabízí a už se mi instaluje. Takže to je jedna z věcí. Můžete si vlastně na systému, kde nemáte třeba dostupný balíčkový manager, ale máte tam přístup ke programu, který umí pracovat s kontejnery, jako je Podman, a máte tam toolbox, tak můžete právě si vytvořit takové prostředí, kde si můžete něco skompilovat, něco zpracovat, a pak se toho můžete rychle jednoduše zbavit. Místo toho, abyste pak hledali, co jste všechno nainstalovali, tak stačí ten kontejner smazat. Takže mám tady GCC nainstalovaný a teď, když z toho toolboxu zkusím odejít pomocí příkazu exit, tak se zase vrátím do svého originálního shellu a GCCčko už tam nemám. Jako další příkaz, tady máme toolbox list, který vypíše všechny moje obrazy, které mám na počítači, a všechny moje kontejnery. Já jich tady mám strašně moc, protože jich používám strašně moc. Mám je i rozdělané podle různých projektů, nejen školních, ale i různě dalších. A mám tady právě další i nějaké obrazy. A k čemu to třeba ještě se dá použít? Třeba mám svoje statické stránky, a než abych se prostě pokaždé štval s tím, že si musím nastavovat své prostředí, moje stránky jsou generované pomocí Hugo, tak mám kontejner, kde mám Hugo nainstalovaný a můžu si si jen zajít do kontejneru a normálně si vytvořit. Takže si vejdu do kontejneru Hugo a mám tady nainstalovaný Hugo. A to už mi normálně nainstaluje, připraví moje stránky. A už potřeboval jsem jen zregenerovat, můžu je nahrát znova a jsem hotový. Když napíšu znovu Hugo už tam není. A ještě, když vejdu do
klasit do normálního toolboxu, tak vidíte, že se jmenuje Fedora Toolbox 33. Když ukážu verzi systému, kde teďka jsem, tak uvidíte, že jsem na Fedoře 33. A to není jediná věc, co Toolbox umí. On dokáže připravit container i pro starší vydání Fedory, což se může hodit třeba, když máte nějaký starší software, který ještě nebyl aktualizovaný pro třeba Fedoru 33 a víte, že vždycky jel na 31, tak není problém. Já se můžu přidat, můžu si vytvořit kontejner pro 31. Takže si vytvořím kontejner a řeknu release 31. A já jsem měl obraz pro 31 připravený, takže už stačí mi do něj jen vejít. A když teďka zase si ukážu, jaký mám systém, tak jde vidět, že jsem ve Fedoře 31. Tak. Už jsem mluvil dost dlouho, takže se podívám, jestli jsou nějaké otázky. Jak to vlastně vypadá se spouštěním kontejneru v toolboxu? Jak to myslíš? Jako je Docker v Dockeru, takže jestli můžu v toolboxu napsat podman a vytvořit ho taky. Jak jde vidět, tak podman tady není nainstalovaný. Já to nikdy takhle neskoušel, ale já bych to úplně nedoporučoval, protože je to takový, řekl bych, až taková šedá zóna vytvářet kontejnery v kontejneru. Spíš práce s flatpacky. Spustit flatpack z kontejneru, zase třeba na server blučku bych instaloval flatpack na hostovi, ale co třeba můžu udělat, tak uvnitř kontejneru vlastně můžu spustit zevnitř kontejneru, můžu spustit aplikaci, která je dostupná na hostovi. A to pomocí příkazu flatpack spawn. Kdy řeknu, aby se to poslal na hosta a vím, že na hostovi mám nainstalovaný NeoVim. Tak si zavolám NeoVim a ten mi normálně funguje. Nebo si můžu vyvolat gnome builder, který tam mám taky. Takže můžu normálně zavolat příkaz zevnitř kontejneru a poslat tu žádost na hosta. Takže třeba to je možné. Nevím, jestli to zodpovědělo otázku. Jestli fungují grafické programy, to ukážu za chvíli, ukážu to na hře, ale to až postupně. Ještě nějaké dotazy, než se posunu dál? Nevadí ti, že máš krásně nastavenou Fedoru, třeba ten fish místo bash, a pak musíš pro všechno zakládat kontejnery, kde ti tohle chybí? A trošku jo. Popravdě jo, trošku jo. Protože furt vidím, že mi chybí fish. Ale úplně mi to jako nevadí, protože třeba když dělám projekty, tak většinou mám puštěný jedno okno s toolboxem, kde jsem třeba otevřu si projekt do ifio a tam jenom volám make a jenom pořád volám make a všechno ostatní testování dělám v mým pohodlným shellu, protože já jenom potřebuji v tom kontejneru to zbuildit, ale už mi nevadí, že si to budu pouštět normálně na hostovi. Ale jo, vadí mi to a mám v hlavě plán, jak by se to dalo vyřešit, ale je to ještě dost. To je dost věc budoucna, než se to přidá do toolboxu. Ale nějaká další otázka. Měl jste někdo tuto chybu fail to create runtime directory toolbox? Johnny, to se stává, když zkusíš pustit toolbox jako root pomocí sudo. Když to ukážu tady, tak třeba list pomocí suda, tak se mi to stane taky. A to je kvůli tomu, že toolbox ve verzi 0.0.96 není připravený na používání jako root, ale za chvilku ukážu aj, jak se to dá používat. Ve verzi 97 už to půjde. Jde vytvořit vlastně image a nahrát ho do repozitáře. Jo, to jde.
Ještě jsem to úplně neskoušel, ale určitě jde vytvořit vlastní obrazy, se dá všechno nastavit, jak chcete, a můžete si ho nahrát z vlastního repozitáře. Jo, a jak už někdo zmiňoval, tak si můžete taky použít třeba věc jako Ansible a připravit si nějaký playbook, který vám už Toolbox připraví. Tak, přesuneme se dál. Taková jenom malá ukázka, tohle bude velmi rychle. Ti z vás, kteří neslyšeli o CoreOSu nebo Fedora CoreOS, je to jedna z dalších verzí Fedory, která právě vychází ze systému, který se jmenuje CoreOS. A ten právě je dělaný na práci s kontejnery hlavně, takže toho si dáte právě třeba na server a pustíte si a všechny služby budete mít dělány přes kontejnery, tak Toolbox tady je dostupný by default a měl by fungovat úplně krásně. Takže mám tady třeba nějaký kontejner vytvořené, takže si jenom vejdu do kontejneru a už si můžu doinstalovat normální závislosti přes DNFko a připravit si systém, no pracovat se systémem, jak potřebuju. Jestli se něco nezměnilo od dříve, tak Toolbox je vlastně privilegovaný od CI kontejner s namapovanými věcmi. To je pravda, plus ještě Toolbox používá takzvané, když vytváříte kontejner, tak mu nastavujete vstupní bod, který se pouští vždycky, spustí se vždycky, když zapnete kontejner. Jako tady ten vstupní bod má Toolbox sebe sama a je to kvůli tomu, že můžeme díky tomu měnit už existující kontejnery. Takže třeba chceme po aktualizaci přidat nějaké nové místa na disku, nějak přenastavit kontejner, tak jenom změníme konfiguraci toho vstupního bodu a už jenom překonfigurujeme v zaběhu. A nemusíme znova vytvářet kontejnery. No, ty toolboxy. Chat se mi spadl. Jo, buď si můžete vytvořit z už existujícího toolboxu, kontejneru, který už máte nějak upravený, vytvořit nový obraz, nebo si můžete napsat vlastní Dockerfile. Tak to byla jen malá ukázka. Byla tady otázka, jestli se dá použít Toolbox pro GUI aplikace. Já to ukážu na hře. Moje oblíbená hra Dwarf Fortress. Když ji zkusím pustit na hostovi, tak mi to řekne, že mi chybí SDL. Ale to mi nevadí, protože já mám připravený kontejner, který jsme jmenuje Games. A tam normálně už mám všechno nainstalované. A skoro všechno kromě zvuku a Dwarf Fortress se mi normálně pustí a můžu hrát, což je normálně GUIčko. Ale jde to i použít pro GUIčkové aplikace, jako třeba Visual Studio Code, nebo byste mohli i použít CLI aplikaci, ale to je otázka pro GUIčka. Toolbox zpřístupňuje X-kový sockety, takže když něco najdete GUIčkového v Toolboxu, tak ty apky mají přístup k těm soketům, takže se pustí normálně na vaší obrazovce. Jak je to s podporou zvuku u aplikací v Toolboxu? Já bych řekl, že Dwarf Fortress je jenom trošku specifický a ještě k tomu na Fedoře, takže já nikdy ve Dwarf Fortress nepouštím si zvuk. A co jsem tak zkoušel někdy, tak jsem s tím neměl problém. Je podporovaný i Vagrant? Ne. Toolbox používá pouze Podman. Když jde GUI, včetně toho OpenGL Accelerator masky, co to má? Viděl jsem flatpackovaný Dwarf Fortress a nikdy jsem to neskoušel, takže jsem to radši vždycky dal do Toolboxu a fungovalo to perfektně. Ještě mám tady poslední věc, předposlední věc, tu si nechám, ale až na později. Teďka spíš ukážu, jak můžete použít Toolbox nebo spíš Podman kontejnery na klasický vývoj. Aniž byste museli být v terminálu. Já to použiju s programem Gnome Builder, což je moje oblíbené IDčko. Gnome Builder má podporu pro různé vlastně buildovací prostředí,
Takže já tady mám nějaký projekt, který jsme jako Morebi, který používá Meson a je napsaný ve Vale, alias C-čko. A když ho zkusím teďka zbuildit, tak mi to sice řekne, že se to podařilo, ale když zajdu sem, tak mi to řekne, že to nemohlo najít Ninja. Takže co s tím? Tak já můžu použít nějaký runtime, který už mám nastavený a který vím, že funguje. Takže non-builder mi tady nabídne sekci podman a tady mám všechny své kontejnery a já tady mám jeden, který jsme komu ready. Takže ten si vyberu, vrátím se zpátky ke kódu a už vidím, že používá runtime komu ready a už jen kliknu build. A jen vidím, že už to všechno našlo a už se to správně builduje. A díky tomu můžu právě použít třeba IDčko jako non-builder, abych na server blučku si najít se všechny své závislosti a mohl normálně si kompilovat své projekty. Viděl jsem v chatu, že tady jsou i lidi, co jsou od nás fakulty z našeho ročníku, tak tady mám třeba i náš kompilátor. Neukážu vám žádný kód, ale ukážu vám, že to jde skompilovat tady přes tu aplikaci. Mám tady container Fire a když se mi to zpřístupní a zavolám kompilaci, tak se mi normálně pustí make a už se mi normálně projekt skompiluje. Tak, podívám se, jestli jsou nějaké otázky. Přesně tak, Martin Kohlman. Je to krásný slovo, mě se to strašně moc líbí. Myslel jsem Vagrant uvnitř kontejneru na nahození VM. Možná jsem to někde zahledl jako otázku, nikdy jsem to neskoušel. S Vagrantem jsem nikdy nepracoval, takže nedokážu zodpovědět. Používá se toolbox a podmen někde v produkci Enterprise zákazníci? Red Hat bych řekla odpověď, ale určitě i někde jinde. Základní rozdíl mezi podmenem Dockerem. Jak už jsem zmiňoval, tak Docker používá servisu, se kterou pak komunikuje přes socket, zatímco podman používá klasický fork and exec model, takže zatímco Docker vytvoří 20 kontejnerů, které hovoří se socketem, tak podman vytvoří 20 kontejnerů, které jsou samostatné procesy. A pak podman byl vytvořen s hlavní myšlenkou, aby se dal pouštět bez rootu. Ale je tam ještě hromada dalších věcí, ale to je tak, jak co mě rychle napadá. A teďka poslední věc, a to je, když jsem na Silverblue, asi dva dny zpátky mi crashl shell. Pro některé to bude velmi k zasmání, pro mě ne, protože mi crashl můj oblíbený desktop, takže co udělám v takový moment? No, nereportuju to, ale report bez stack traceu je tak říkajíc k ničemu. Takže jak na Silver Bluečku si můžu získat stack trace pro Notion? Dva dny zpátky jsem nad tím asi ani ne hoďku přemýšlel a zkoušel dívat se příkazy a nakonec jsem na to došel. První věc, co vás zajímá, tak je příkaz Cordump CTL, což je součást systemd, která právě má přehled o všech Cordumpech. Jde vidět, že na mým systému jich bylo hodně. Jde vidět, že mi aj ty největší bloky jsou moje školní projekty, takže se můžete zasmát, jak mi to sekfoltuje. A ten, co nás zajímá, tak je tady tento, který se stal dva dny zpátky, nomšel, stalo se mi to pěkně o půl dvanácté, pěkně před půlnoci, když už jsem měl jít spát, ale nešel jsem a radši jsem debugoval i tohle. A takže jak si získat tady z tohohle ten core dump? Máte takový kouzelný příkaz, kdy máte, prostě zavoláte core dump CTL, řeknete, ať to dumpne, najde to match pro ten nomshell a vyhodí to do nějakého souboru. Já to volám jako sudo, abych mohl to vyhodit do run nomshell core dump a hned řeknu proč. Takže já tam vyhodím a ups, špatný heslo. Tak, kordam se vypsal. A teďka co dál? Protože jestli chcete získat
debug, jestli chcete získat stack trace, tak potřebujete debugové symboly, protože jinak dostanete prostě na hatmatilku, kde se to možná stalo, ale už nevíte, kde přesně. A instalovat pro Gnome Shell debug symboly je trošku poser, takže jich potřebujete strašně moc, takže je lepší to dát do nějakého toolboxu. A já jsem to zkusil přes sudo toolbox, který čirou náhodou je připravený, no už funguje v posledním master toolboxu, takže stačí zajít, mám tady příkaz, mám připravený toolbox z masteru a vejdu do svého kontejneru, který se jmenuje Gnome Debug. A musím být ve složce, která v tom kontejneru je, takže musím, půjdu do roota a teďka už by to mělo jít. Takže jsem jako root ve svém toolboxu a já jsem ukládal ty debugové symboly do run gnome debug symbol, jsem něco takového. Takže půjdu veselé do runu. Tam to není. No, protože ten kontejner je nezávislý a má jenom přístup k těm hostovým informacím skrz speciální místo. To speciální místo je podsložka host v runu. Takže půjdu do podsložky host a nepůjdu, protože to nepůjde z nějakého důvodu. Ale teďka už to půjde. Kde mám podsložky boot, etc, run, temp, user a var. A mě zajímá run. Takže půjdu do runu a tam už tady, tady ten soubor je. Takže mám Gnome Shell, core dump. A co s tím teda můžu dělat? Můžu to vrazit do GDB. Ještě než by se to vrazit do GDB, tak si nainstalujete debugové symboly. To už jsem udělal. A trvalo to nějakou chvilku a celkově jsem nainstaloval asi 1,5 giga balíčku. Takže když napíšu, kolik jich tam mám, tak jich tam je celkem dost. Instaloval jsem to, co mi GDB řeklo, ať nainstaluju. Takže jsem jen slabě copy-pastoval a instaloval balíčky. Takže nevím, co přesně z toho je validní. Ale teďka už si jenom stačí pustit binárku Gnome Shellu, kterou jsem si taky nainstaloval v tom toolboxu a cestu do toho core dumpu. Spustím GDB a už se mi všechno tady připraví. Tady vidíte, že GDB právě říká, co bych ještě mohl doinstalovat. Na to už jsem kašlal, protože po pátým kole instalování už mě to přestalo bavit. A na internetu jsem našel kouzený příkaz t, mezera a, bt, což je zkrátka pro threads apply all backtrace, myslím, že něco takového. Tohle stačí zavolat a už se začne generovat stack trace pro všechna vlákna, která běžela pro Gnome Shell. A tohle už můžete poslat do Gitu nebo do issue listu, aby se to pomohli debugovat třeba Gnome Shell. A tak by to mělo fungovat pro i menší aplikace. Tady tohle bylo jen trošku náročnější. Teďka si dělám na otázky. Cool, bude toolbox někdy na Debianu, nebo aspoň imit s Debianem? Jestli můžeš balíčkovat pro Debian, tak klidně můžeš toolbox zabalíčkovat, my budeme jenom rádi. Co tak vím, tak toolbox není jenom na Fedoře, ale je i na Archi a pár lidí ho na Archi i používá a je to pro i a dosáváme málo issue reportu přímo z Arche, takže to snad funguje dobře. A obraz s Debianem, to je ještě trošku otázka, protože třeba teďka přepisuju celý kód pro zprávu obrazu v toolboxu, takže než to bude úplně nativně, tak to ještě chvilku potrvá. Ale jakmile tady to bude, tak bude podpora pro RelAI a dal by se ten kód i použít pro balíčky, pro obrazy třeba Debianu a dalších distribucí, jak jsem třeba zmínil OpenSUSE. A já už asi povídám příliš dlouho, bych řekl, protože mi to tak přijde. Nevím. Jo, než by měl být v Debianu podmen. Prej je v testingu, takže nevím. Tohle jde trošku mimo mě. Mám přece jen tolik a tolik času, který tomu můžu věnovat. Projekty ve škole jsou teďka trošku divoký, takže na toolboxu dělám jen tak občas, když se mi nechci dělat na škole. A to je za moje demo asi víceméně všechno. Jo, tady už jde vidět nějaký, ne pěkný stack trace, ale je to pěkný, ale jde tam vidět už co. Takže třeba tenhle bug se stával v clutteru soubor clutterstage.c na tomhle řádku a jde to už pěkně z toho vyčíst. Takže tohle jsem dal už do
do Gitu, a pak jsem stejně zjistil, že už to někdo reportoval, takže 3/4 hodiny mého času byla v háji. Tak, to asi za mě stačí. Doufám, že to, vaše, že to nějak představilo Toolbox, jak funguje, co dělá. A jestli máte ještě nějaké otázky, tak se prosím ptejte. CD run host, jo, lomeno host neexistuje, jo, díky. Aber to na Silverpool není, no. Podman Compose nefunguje, respektive trochu, jo. A co jsem tak jenom slyšel, teďka na jednom, v jednom YouTube videu, tak a místo Podman Compose bych se trošku podíval, by no, ti lidi doporučovali se podívat trošku víc na Kubernetes a nějaký konfigurační soubory pro Kubernetes a ty se pak dají aplikovat na feature v Podmanu, která se jmenuje Pods, která dokáže prostě vytvořit vlastně sadu kontejnerů, které jsou spravovány jedním podem. Jo, přesně jak Ondra píše. Jo, právě, nikdy jsem s ním nepracoval, ale slyšel jsem prostě spojení Kubernetes a Podman Pods, takže to může být zajímavé. A jestli jsem přehlídl nějakou otázku, tak prosím si na ně taky ještě napište znovu, protože takže jsem žádné neviděl. Jo, a nevytvářel. Jo, to je o to, aby se nevytvářeli znova, jasný, no. Jo, asi žádné otázky. Takže to je asi za mě všechno. Díky za pozornost a další bude mluvit Filipe. Jo, dík moc, Ondro, za přednášku. Tak já předám slovo Filipemu. A až bude moc, tak může zase začít. Nebo chcete přednášku, ne, teda chcete přestávku, napište si do toho, do chatu klidně. Jo, tak dáme 5 minut pauzu, a ať si lidi můžou skočit do ledničky pro pivo a za 5 minut budeme pokračovat.
Takže 5 minut uběhlo, a takže já předám slovo Filipemu, jenom upozorňuji, že tato přednáška bude v angličtině. A já nebrádím Filipemu, aby přednášel v češtině, ale myslím si, že angličtina bude pořád sedět víc. Jo, tak Filipe, můžeš začít. Thank you. So thanks everybody for having me. I'm sorry for interrupting the Czech talks. I am studying Czech, but I am definitely not on a level to give a presentation in Czech, but I was watching all the previous presentations and surprisingly understanding a lot of it. So I hope in the future release parties I can present in Czech, maybe, hopefully. So today I want to talk about Boxes. It's the virtualization application that we ship in Fedora. And I work full-time in Boxes upstream and also downstream in Fedora and in RHEL. So Boxes is very important to us in GNOME during our development because it enables everybody to try the newest releases of what's going to be the next distribution. And the same thing for Fedora. And by the end of this talk, I actually want to show you folks how you can use Boxes for helping with Fedora's development. So basically, I just wanted to go through some basic features that Boxes has. Then we're going to have some demo. So there's the easy downloads that Boxes has this collection, this database of operating systems, and you can download various operating systems directly from Boxes. So it's very easy to discover a new distro, to start a new operating system. And also this database has a list of which devices and which configurations each operating system supports. So when you're creating an operating system in Boxes, Boxes can be smart enough to assign the right devices, the right configurations to your operating system, and you don't need to actually know what you are doing about it. And that's exactly the main difference between Boxes and BitManager. We are both sitting on top of the same stack. So the libraries, the backend are the same. But the front end is for Boxes is for people who just want to be able to start a new operating system and not have to worry about how to configure operating systems, disks, storage, and everything like this. So we have these easy downloads. The express installations are the main star of Boxes because for these operating systems that we support, you can create a new virtual machine and tell Boxes to do an installation for you. And Boxes will just go through the whole installation process that is usually very boring, especially for Windows. So Boxes can do express installations for Windows as well, for Fedora, Debian, Ubuntu, OpenSUSE, a couple of other derived distros from this. So that's very convenient, especially if you're working with testing things in various distributions that you don't want to spend your time having to go through the installer all the time. And Anaconda is very nice, but if you are doing it over and over again, it becomes annoying, the Fedora installer. The drag and drop is also a nice way for sharing files between the host and the guest. Like the host is the vocabulary you use for your operating system and the guest, the virtual machine. So this is very common that you have something on a virtual machine and you want to be able to share files between it. So Boxes has a shared folder support, but also this very handy one that is this drag and drop that I also want to demonstrate. Another feature that I like a lot about Boxes. Yeah, running Anaconda a lot, right? Yes, I'm also happening to run Anaconda a lot. Yeah, drag and drop should in theory work for Flatpak as well. Yeah, the version I'm running here is Flatpak, so it works. The clones are also very interesting. No, not both ways, just from the host to the guest. Clones, they work very nicely, so you can actually create a virtual machine and create various copies of it. And snapshots are something that I find to be very underrated that I use in a daily basis. And it's going to be very convenient for us to test new Fedora releases, test upgrades. And I hope you can use snapshots to help us in Fedora. So in this new 38 version, we have this explicit identify on OS feature that is it's pretty cool in the sense that most of the complaints we have about Boxes not working properly, it's because Boxes fail to identify the operating systems. As I said, that we have this database, but sometimes there is a new version that hasn't been added to the database yet, or there's some custom ISO, like a custom image of the operating system that has been modified. So I feel that
the fact that sometimes boxes would identify an image, the person would have like these defaults assigned, and then they'll be upset that defaults are not good enough for them. So I feel that this feature that we introduced just now is going to really help users to get the best performance out of their virtual machines, including the ones that boxes doesn't automatically detect. Another concern we often heard about from users in the previous releases is that boxes was very limited, and some people are more advanced than the UI that boxes has. And it has been a design philosophy for us to not add technical information on the interface, that we don't want other users to have to learn about operating system internals just to be able to boot an operating system. So we decided that a good compromise would be to allow the user to edit the configuration of the domain manually. So if you know what you're doing now, you can actually open the libvirts XML directly from the boxes interface and edit the default configurations and customize it at your own risk, of course, because if something breaks, you are on your own. But at the same time, Box is going to create snapshots every single time you edit the XML. So you are also able to undo your changes and get back to the original operating system that has been created by Boxes. The key call two are the disk formats that are most common between KVM virtualizations. And now Boxes, you can just double click a key call file, and then Boxes would be just opening it and running as it is instead of converting and importing to these internal mirrors. This is very nice for people using Fedora Cloud, because the Fedora Cloud images are distributed as key calls, and usually you are going to edit an image and then share this image with somebody else. And plenty of bug fixes, that is also something that went. So for GNOME 40, you see that we went from 338 to 40. Oh, I'm sorry, there's a question in the chat about the failure on the upgrade. Yeah, well, actually, I haven't experienced it, and one of my demos is actually showing the upgrade process. So maybe we can debug this later, but yeah, I'm not aware of any failure to upgrading from 32 to 33. So yeah, I was saying we migrated from GNOME 338 to 40. There is now a new versioning scheme, so that's why the number here is quite different from the one from the previous slide. So Boxes already can import these key call files. As I said, you can just double click them and you're gonna run them, and they're gonna be part of their Boxes collection. But we are not able to export yet. And then in version 40, we're going to be able to just export a virtual machine, so you can be sending your virtual machines around or creating backups of your virtual machines. If you decide to migrate for another computer, you can just copy your virtual machines and then start in a new Boxes. So I feel that this is like finally the feature that users have been wanting the most from what we have upstreaming in our GitLab issue. That's the feature that most people want. And it's actually pretty hard, because once you move a virtual machine to another machine, the underlying operating system might be different, and then some things might break. Operating systems are not designed to be moved as a single image. So there is a lot of shortcuts and things that Boxes needs to handle. Yeah, the remote connections, Boxes used to support connecting to another machine over RDP, VNC, Spice. And we decided that this was not so much discovered, that we did some user testing, and unfortunately, a lot of users are not even aware of this feature. And the other side was that a lot of users were interested in having more options, configurations about remote connections. And since remote connections are quite different than virtual machines in the sense that they are elsewhere, we are not able to actually automatically detect a lot of things about the remote connections. Remote connections actually require a lot of settings, a lot of buttons, a lot of toggles, configurations. So it's fair that we split this in a new app, and this app, which is much more specialized, is going to have all the UI that it's necessary for having these remote connections without damaging the made easy philosophy of Boxes. So Boxes can be kept for virtual machines, and then we're going to have this new app called Connections that does the remote connection parts. It's already available in Fedora. You can install sudo dnf install connections. You can also get it from FlatHub. Yeah, there was a question about network setup. So Boxes will create a bridge network between your virtual machines and the host, so you can SSH into the machine. So I think that could work for playing with Ansible. Yes, connections is like VNC and RDP, but it has like some Boxes type of design, in the sense that it's modern, and we are interested on
trying to be smart about things. So one of the features that is very interesting about connections is that I've been working on making VNC connections detect the latency of the bandwidth on your connection and downgrade the quality of the connection gradually, so you have like a good experience with the display, so you don't see the display is very slow, or sometimes you have because the VNC protocol is actually pretty dumb in a sense that it just updates the whole frame buffer. So sometimes the connection, your internet connection, might interfere on the update rate that you see. So that's also something very clever. That is something that we can do in connections, and we hope to retire Vinagre. Vinagre is still available in RHEL for some time, I think in RHEL 8, but we are not gonna add it in the future, and Vinagre is going to be its replacement. It's much more modern, easier to maintain. And the underlying libraries, GTK, VNC, FreeRDP, are the same. So we are really just changing the shell in the top before people keep on asking why we are reinventing the whole thing. We are actually just reusing the same libraries in the bottom, but just creating a new interface on the top. And also UEFI, now various distributions are switching to UEFI for secure boot. And Fedora has been considering that. There was a discussion already for 33, but that wasn't decided. So a lot of people interested on testing features that depend on UEFI are going to be able to do that in boxes. So I'm pretty happy about that. We already support for some operating systems, but in this case, snapshots don't work. So there's a series of patches already waiting in Camel to allow supporting snapshotting with UEFI, and as soon as those land in a release, we are going to be able to just ship UEFI for all the operating systems that support it, right? So let's do some demo. I'm gonna try to screen share. Let's see if that works. Usually it works. Yes, I hope you're seeing my screen. So let me open boxes. So this is how boxes looks like. The features that I was mentioning, here you see the remote connection. So this is the last version. You're gonna find this option here in the menu. In the future, you're just going to go directly to this wizard. So here we detected some sources. So boxes uses tracker to find ISOs in your downloads folder and then populates them here. You can see that the names are pretty readable for the ones that have been found. So Fedora is like written with the right version, with the life, with the branding here, logos. So for the operating system that haven't not been identified, I think that these windows haven't been identified because it's a test trial version that Microsoft has on their website. So it's not one that we have on our database, but we also detect windows. And another great thing about boxes is that you can try RHEL for free. So by clicking here, you can go to the Red Hat developer portal and download RHEL. You don't need to pay. It's a free account. It just requires registration. Sorry. Here you can have access to all the database of boxes for downloading. You see all the operating systems that haven't been, all the versions that haven't been end of life yet. So it's also very nice for testing. Let's try. I have here a Windows machine that it's already running. You see the boxes uses Spice, and Spice has guest agent integration, so the window just resized as expected. We are using host pass through by default, so the performance is pretty decent. So for running our Windows workloads, it's very convenient. And the reason why I wanted to show this in the first place is that a lot of people are resistant to migrate to Fedora because they still have some things that require to run on Windows, and boxes is the alternative for you to migrate fully to Fedora and have just a Windows virtual machines for the moments you need things to run on Windows. So here I have my presentation's PDF, and I can just drop it here on Windows, and it's now here on Windows in the desktop. Yeah, Windows probably doesn't have a PDF viewer by default, but you get the idea. Oh, you open that in the Microsoft Edge. Another feature we have is shared folders. So I could, for one, go here, set pass through for devices as well is also pretty nice. So I can have my webcam and audio, Bluetooth, and all things that my laptop has. I can pass there. I can here pass CD, DVD media as well. So I could point to ISO. For folder sharing, I could, for instance, get this documents folder, and it's added here. So if I would open the Windows Explorer, I think it's Windows File Explorer, probably it's called. I'm not very familiar with Windows, luckily.
So here you can browse that very same folder inside Windows. So this is also very, very convenient. I imagine that once you can, for instance, set the source code of your software project in it and share the folder to Windows, and you could code in our favorite IDE on Linux and then just run it on Windows in case it's, you're developing a Windows application. And the same for Fedora hosts. Another cool feature about boxes is the snapshots, and that's what I actually wanted to show today, that I have here a Fedora 32 workstation. And during the Fedora release cycle, we oftentimes have this Fedora test day that it's a little bit before the beta release, and it's for people who want to help Fedora and can just install Fedora and tell about their experience, or people who are already using Fedora and want to test the upgrade process. A lot of people are going to upgrade by going to GNOME software and just clicking on that upgrade notification. And we really don't want to leave users in a situation where they break their update right after the release. So testing is very important. So if you're looking at a way to help contribute to Fedora, if you want to contribute to Fedora and you don't know how to get started, a good way for you to contribute is to help us in the test days. Test days are usually announced on the Fedora social media accounts, on the Fedora mailing lists as well. And what I wanted to show is that you would have a Fedora 32, for instance, installed. And in GNOME software, you're probably going to get this pop-up window here in the top about upgrading to a new Fedora release. For some reason, it's not appearing now. Well, anyway, I actually have a snapshot for right on the moment when I got the notification for a new Fedora release. So when I was using this virtual machine, I got that notification, and then I decided to create a snapshot to it. So now I'm reverting to that moment, and at this moment, the virtual machine is going to get back to the position it was when I got the notification. So yeah, this was the moment. It was yesterday at 1. So I got this notification that Fedora 33 is ready to install, so I would just click here install. There's this usually incompatible software things, but it doesn't really matter, it's gonna work anyways. So I could just install, restart, and have the offline updates that are very safe and secure in relation to live updates. So we could just be watching the update here. So this is a great way for you to help us test Fedora. And let me see if the Fedora live update is going to start. Yeah, so here is the Fedora live update. I already created a snapshot at the very moment where the update has been applied already. So then our image is going to switch to Fedora 33. And the main thing you're probably going to notice is that the wallpaper changed, because we have this very nice a new wallpaper in Fedora 33. So yeah, now we are in Fedora 33. Let me see about, yes, with the new GNOME and everything. So yeah, these are just like some little things that you can do to help Fedora. If you are not developing, translating, doing marketing, you could also be a tester, trying helping us in the Fedora test days. And boxes is very convenient for testing. Oh, there is a lot of things on the chat. Let me see if I can. Oh, Andra uses Windows. Oh, I'm glad you use your Windows for boxes. Yeah, the sound driver might have been badly assigned to Daniel. He's got an issue with the sound not being correctly. So boxes probably try to assign a sound driver that is not the one your operating system is expecting to. So maybe now with the new 338, you actually can go there and change the configuration on libvirt if you're feeling lucky. Or if you would install again, you probably would be able to tell exactly which operating system version is, and hopefully this time the driver will be the correctly one assigned. Does anybody have questions? I really didn't have much to say other than showing you some nice things you can do with boxes.
And thanks for having me. It was really nice to be able to participate. I've been learning a lot of Czech. I hope to take the permanent residency exam by December. So learning by watching the other people's talks, it's really helpful because I actually know a lot of the technical content, so I can put one and one together with the language. So that was very fun. Yes, you can also enter the address of a remote libvirt instance. And in this case, Boxes is not going to connect, but it's going to try to import the virtual machine to locally. So in this case, it might not be what you're interested. But in GNOME connections, you actually could connect to a remote libvirt instance if it's running Spice. Hopefully in the future, RDP also is going to work, and RDP is much better in the sense that RDP, it's much more semantic in the sense of what it handles. We can update surfaces, and you can send different channels for audio, different channels for input devices. So the performance is great. And GNOME is getting now an embedded RDP server. So in the future, we're going to be able to have much better performance for that. Yeah, so the Fedora 33 is going to appear in Boxes on the next .1 update of Boxes. We already have it on Flatpak, because in Flatpak we are updating these all instantly. So once there is a new operating system, it instantly appears on the Flatpak Boxes. But in Fedora, we still need to go through the packaging process and the release process. So when we release Boxes 338.1, the new operating systems are going to appear and Fedora 33 is going to be available. But if you download it already, Boxes is going to recognize as Fedora and it's going to work just fine, because Boxes supports all the versions of Fedora, because as long as they don't change anything major, we have a Fedora unknown operating system in a database that usually works for generic Fedora versions, the same for RHEL, the same for Debian, Ubuntu. So I guess I'll stay around until the end. So if you folks have any questions, I can still answering them on the chat. Once again, thanks for having me. It was a pleasure talking to you all. Bye-bye.